Třeba zelený. Tak. Dva zelený, jeden černý. Dámy a pánové, Teal Swan. Or no, it's not. I see how it is. Do you want me in the middle or no? Yes, it's possible. Please. Dámy a pánové, Okay. Teofí. Ladies. Your water. Thank you. Vaše voda. Teofí překládá všechno, co uslyší, z češtiny do angličtiny, z angličtiny do češtiny. Teofí translating everything she hears from Czech to English and vice versa. Protože jsou zde jak Češi, tak cizinci, Because Czech people and foreigners are here presented as well. tak abychom všichni věděli, o čem je řeč. That everybody knows what we are talking about. Máme asi 2 hodinky na to, abychom si mohli povídat. We have about 2 hours time. Samozřejmě bude prostor pro vaše otázky a jakmile by se nějaká otázka vynořovala, There will be space for questions, so if you have one. tak si ji nejdřív nechte pro sebe. So please first keep it for yourself. Promyslete dobře, zda opravdu ji chcete položit. Think very carefully if you would like to ask that. A pak, když ano, tak se zeptejte. And if yes, then ask. Tato situace vznikla, protože jsme se potkali před rokem This situation happens because we met last year v Praze in Prague. a Teal mezi tím nějak napsala knihu And meanwhile, Teal has written the book. a vznikla taková myšlenka, to je dítě. That's a child, you know. Vznikla myšlenka, že bych mohl být kmotrem té knihy. And there was a thought that maybe I could be godfather of your book. A tak jsme tu knihu dnes uvítali na lávce před asi 2 hodinami, So we celebrate the book about 2 hours ago in Novotného Lávka, tedy její český překlad, like the Czech translation of your book. což samozřejmě není úplně jisté, zda je to samé jako ta původní kniha. Which is not absolutely sure if it's the same as the book, you know. You never know. Ale doufáme, že je to ono. So we hope yes. Ani sama Teal si nemůže být jistá, jestli je to ono. Even Teal cannot be sure if it's like the same book or not. Yeah, I'll never know. A já vlastně nikdy nevím. A chceme tak jako trochu pokračovat v představení té knížky, abyste se o ní dozvěděli. And we would like to continue like introduction of the book that you know about it. Jmenuje se Stíny před úsvitem The title is Shadow Before the Dawn. a název napovídá i téma. And it's like the title said what's that about, or what's the topic. Ta knížka v první části popisuje, tedy Teal popisuje svůj život, Like od first part of the dětství, book, Teal is describing the childhood. popisuje těžkých 13 let, které prožila That's 13 difficult years, mezi 6. a 19. rokem, between 6 years old and 19 years old. kde ten osud, který popisuje, je v podstatě tak neuvěřitelný, But her face was kind of incredible that it's difficult to believe it. že není jasné, jak to, že je ještě naživu. That is actually not sure why you are still alive. Me neither. Já taky nevím. Taky nevím. A ve druhé části té knihy popisuje určité techniky nebo možnosti, nástroje, In second part of the book, you describe some techniques and tools kterými se může podařit nejenom jí, ale komukoliv, kdo se ocitá v těžké situaci, z té situace vystoupit. how not only you but everybody who is in kind of difficult situation to find a solution to get out of it. Základním takovým tématem je oscilace mezi sebevraždou a sebeláskou. And let's say the main topic, like there are 2 polarities: suicide or self-love. That's Jaroslava point of view. In His Czech we understanding. have sebevražda, You know, sebeláska. in Czech it's like self-suicide and self-love. You know, it's have same roots of the word. A to je takový, So it's like scale. to je základní dramatický oblouk. So that's the main dramatic anchor of your book, from his point of view. Je tu někdo, kdo četl tu knihu? Is there somebody who has read your book already? Dokonce? Ano. Yes. Ano. Dobrý. A znáte všichni těch těžkých 13 let? Víte, o čem je řeč? Does everybody knows those difficult 13 years? What we are talking about? A byla bys ochotná říct, Teal, v kostce,
Would you like to say it briefly in a cute, like, it's up to you. Briefly? Jako stručně? A nebo ne, klidně to vem ze široka. You can have full space. Okay. Tak. Okay, how do I get into this? Jak se do toho mám dostat? Představ si, je ti 6 let. Imagine you are 6 years old. Yeah, but this is like, imagine you are 6 years old. Přestěhovali jste se do Utahu. You move to Utah. You know me better than I do. Ty mě znáš líp než já sama sebe. Okay, imagine you're 6 years old. Takže představte si, že mám 6. And you have, let's say, special abilities. A řekněme, že máš určité speciální schopnosti. But those abilities feel like disabilities to you. A vlastně svým způsobem ty schopnosti vypadají, že to jsou ty nevýhody, neschopnosti. Because doing anything in life, for me, is like being on a permanent LSD trip. A protože pro mě cokoliv v životě děláme, jako když jsem permanentně na LSD. Jsem na tripu. Yeah, so as a kid, I'm trying to function in the world, but seeing the world that way. A vlastně jako dítě se snažím fungovat v té společnosti, jak to je, a přitom jsem na tripu. Needless to say, I was not acting normal. A řekněme, že jsem se nechovala úplně normálně. And my parents had moved into a town that was, let's say, really religious. A moji rodiče se přestěhovali do místa a řekněme, že to bylo skutečně jako velmi náboženské místo. And the dominant demographic there believes in spiritual abilities. A většina těch lidí věřila ve spirituální schopnosti. But they believed that those abilities can only belong to men. A oni si pouze mysleli, že ty schopnosti patří mužům. And if a woman exhibits them, then it's a gift of the devil. A jestliže žena je má, tak je to projev ďábla. So when I showed up in town acting so strange, A jestliže já jsem se tam objevila a chovala jsem se tak neobvykle, a lot of the people there believed that I was actually a demon that had taken over the body that you're seeing today. a spousta lidí si myslela, že jsem vlastně s démonem, který obývá to tělo, které vidíte teď. And so a lot of the people in town, they ostracized my family. They wanted nothing to do with us, A vlastně většina lidí se nás stranila a nechtěla s naší rodinou mít vůbec nic společného. which would have been painful enough. A to bylo dostatečně bolestné na to. But there was another group. It was like a splinter group. A pak tam byla ještě další skupina, taková oddělená. And it's a cult that believes that it's their job to rid the earth of evil. A to bylo vlastně, oni si mysleli, že jejich práce je zbavit, byl to kult, který se snažil zbavit satanismu, ďábla. So they believe that they have to torture the demon out of this body. A oni věřili, že vlastně ten způsob je vlastně umučit toho démona v tom těle. So my parents didn't know that one of their friends was part of this group. A moji rodiče nevěděli, že jeden z jejich přátel je člen této skupiny. And I didn't fit in with my family at all. A já jsem to vlastně nebrala jako moji rodinu. So this man who is a sociopath, A ten muž, který je sociopat, he ended up infiltrating the family and getting in between me and my parents. a on se vlastně vnikl do naší rodiny a dostal se mezi mne a moje rodiče. So he set himself up as a mentor A on se nazval mentorem and said, I know what to do with this girl who's having such big problems a on in říkal, já society. vím, co dělat s touhletou holčičkou, která má tolik problémů ve společnosti. And my parents trusted him, A moji rodiče mu věřili. not knowing that he was torturing me A behind their back. nevěděli, že mě mučí za jejich zády. So for 13 years, this man acted like he was my mentor, A ten muž se po 13 let choval jako můj mentor whilst telling me that he was my real father a říkal mi, že je můj skutečný otec and saying that he would kill every member of my family if I ever talked about what was happening. a on řekl, že zabije všechny členy mé rodiny, pokud budu kdy hovořit o tom, co se děje. And he would drag me from cult ritual to cult ritual. A vlastně tahal mě po těch rituálech toho kultu z jednoho na druhý. And when I was really young, he was prostituting me for money A vlastně, když jsem byla velmi mladá, tak mě taky prostituoval pro peníze. and hunting me through the woods A honil mě po lesích. and cutting on my rib cage. A řezal mě i vlastně na žebrech. Yeah, and stuff like that. A věci takovéhle se děly. So I was in that situation for 13 years, A já jsem v této situaci byla 13 let. getting sicker and sicker and Byla jsem sicker. nemocnější a nemocnější a nemocnější. And my parents believed what he said, which is that the worse I got, the more he would come in and help.
A vlastně moji rodiče skutečně uvěřili tomu, že čím hůř mě vlastně bude, tím víc on mi pomáhá. And they basically missed the fact that he was causing the very thing he said he was here to solve. Úplně jim uniklo vlastně, že on způsobuje to, co se tvářil, že vlastně bude léčit. It got bad enough that when I was younger, I was used as a lure. A vlastně, a lure is like a... Aha, yes, I know. Yeah. Takže vlastně stalo se to tak špatně, že mě začal používat víceméně jako návnadu. For children in the area that I grew up in that were then killed by the cult. A vlastně používal mě jako návnadu, aby chytil další děti, které ten kult poté zabil. So I had to participate in human sacrifices. Takže já jsem musela účastnit toho lidského sebeobětování. And like by the time I was 19, I thought that was going to be my whole life. A do té doby, než bylo 19, myslela jsem si, že takhle bude vypadat celý můj život. But he made a mistake. Ale on udělal chybu, řekněme. When I was 19. Když mi bylo 19. Where he was supposed to inject me with more drugs than he did. A dal mi víc drog, než si myslel, že mi dává. And when he tried to convince me that I had done something that I hadn't done. A když se mě snažil přesvědčit, že jsem udělal něco, co jsem neudělala. It basically broke my entire reality. A vlastně to poškodilo, rozlomilo celou mou realitu. I was thinking like, okay, if he's lying to me about this, what else has he said that's a lie? A já jsem si uvědomila, jestliže mi lže o tomhle, tak o čem další mi vlastně lže. But it didn't feel good, as the people don't understand about abuse. Vlastně nebylo to nic příjemného, to, co lidé nechápou o tom vlastně, o tom týrání. The way that I survived is by believing what he had told me. A vlastně já jsem vyrostla v tom, že jsem věřila tomu, co on mi říkal. That he was torturing me for my own good. Že mě vlastně mučí pro mé vlastní dobro. So realizing that may not be the actual reason why he was in that situation with a vlastně pak jsem si uvědomila, že možná to není ten důvod, proč v té situaci jsem, proč on se mnou je. It was soul crushing. A vlastně ničilo to mou duši. But I realized that was an exit. A já jsem si uvědomila, že je cesta ven. Like if he's lied about this, maybe I can actually leave. A jestliže on lže o tomto, tak mám možnost uniknout. And so one night when I was completely drugged by him. A vlastně jednu noc, když jsem byla úplně zdrogovaná od něj. I got in a car and I ran away. A vlastně vzala jsem auto a ujela jsem. And I ran to the home of a man that I'd met only twice. A odjela jsem do domu muže, kterého jsem potkala pouze 2krát. And he's here tonight. Where did he go? A je tady dneska s námi. Is Blake here? Blake, right there, stand up, Blakey. Blakeu, prosím, stoupni si. Please stand up. Yeah, and he wasn't home, so. A nebyl doma? No, he wasn't home. Nebyl doma. I only knew where he lived. You know, já jsem jenom věděla, kde bydlí. And so I broke into his house. Takže jsem se vloupala do jeho domu. I was not real healthy back then. A nebyla jsem úplně zdravá. Úplně v pohodě. So I broke into his house and I had a crisis because I didn't know whether to go back. A já jsem se vloupala do toho domu a měla jsem krizi, protože jsem nevěděla, jestli mám zůstat nebo se vrátit. But when Blake came home, I basically started telling him the stuff that was happening to me. A když se Blake vrátil domů, tak já jsem začala hovořit o tom, co se děje. And his attitude was, "Don't go home, I'll hide you." A on říkal, nevracej se domů, já tě skryji. And in the beginning, I wasn't planning on escaping. Like I was gonna go back, basically. A já jsem neplánovala to, že uteču, přemýšlela jsem o návratu. But he was treating me so nicely. Ale on se ke mně choval tak hezky. That one day turned to 2 days. Že jeden den se změnil na 2 dny a 3 dny. And after a week, I didn't ever want to go back. A po týdnu jsem se nechtěla už vrátit. So I really started hiding with him. Takže jsem se začala skutečně s Blakem skrývat. And after that, I had to put myself back together again, become healthy. A pak jsem se snažila dát zase zpátky dohromady, abych se uzdravila. And Blake has been part of that entire process. A Blake byl součástí celého toho procesu. Which is why it's so wonderful now that he's working with me in this, public sphere around the world. A je vlastně skvělý, co mám ráda na tom, že on spolupracuje na té práci teď, co dělám ve světě. Because together it was like we were part of this trauma. Protože my společně jsme byli součástí toho traumatu. That's now serving the whole world. Který vlastně slouží celému světu. So that's the story in a nutshell. A to je ten příběh v té velké zkratce. Na to se asi netleská, že jo? To by vypadalo divně. It will look bizarre. No a já jsem říkal, že ten oblouk byl mezi sebevraždou a sebeláskou proto,
And I said that urge was like between the suicide and self-love because... Protože Teal popisuje v té knize, že vlastně myšlenka na sebevraždu ji udržovala při životě. Because you said it's a book that is written that idea about the suicide actually kept you alive. Na možnost sebevraždy. Yeah, that possibility that you have choice of suicide. Ona si říkala, tak se zabiju zítra, ale dneska ještě vydržím. So maybe I will kill myself like tomorrow, but today I will last. Pak zabiju se za týden. Maybe I will kill myself in a week. Pak když tak se zabiju za měsíc. Maybe I will kill myself in a month. A to jí vlastně drželo při životě. And it keeps you alive. To je hezký. That's beautiful, isn't it? Yeah. Jak vlastně může mít sebevražda, motiv sebevraždy, ten sebezáchovný let's say idea of suicide could be actually life-saving. Yeah, it's not something that a lot of people in the world want to hear. A vlastně je to něco, co spousta lidí na světě nechce vlastně slyšet. They'd rather I be like, it's always bad. A oni by rádi slyšeli, vždycky to je blbě. Yeah, but it's the reason I'm here. Ale vlastně to je důvod, proč tu jsem. Because it's like there are different levels of suffering on the planet. A je vlastně určitá úroveň utrpení na světě, na planetě. And you'll meet people who are afraid of death. A potkáte se s lidmi, kteří se bojí smrti. But if you've like really suffered, ale jestliže skutečně trpíte nebo jste trpěli, then it's a vibration that's so much lower. Je to, ta vibrace je skutečně o tolik nižší than the fear of death. Než strach ze smrti. That it's like, death is a relief. Že vlastně smrt je úlevou. So if you're in that type of a place, which I was in, a pokud nejste v té situaci, v jaké jsem byla já, then the fact that you can kill yourself is a safety net. Že vlastně, že ta možnost, že jste se schopni zabít, je svým způsobem bezpečí. It's like a freedom. Je to svoboda. To be like, okay, I could always kill myself like in 5 minutes. Můžete si říct, vždycky se můžu zabít během 5 minut. So knowing that, what should I do with these 5 minutes? Je vlastně a to, co vědět, co udělat s těma 5 minutama, to je to ono. And by doing that, it was like I gave myself the permission to live for 5 minutes. A bylo to jako kdybych jsem sama sobě dávala povolení žít těch 5 minut. Instead of to obsess about death. Místo toho, abych měla obsesi o té smrti každou minutu. And it worked. A ono to fungovalo. Já teďka vždycky kousek řeknu jakoby z té knihy, takže Teal uslyší to, co ví. So I will say a little bit from the book, so you will hear what you know. Oh no. Kdybych to řekl blbě, tak mě oprav. So if I said that wrongly, please correct me. Or else it's just that you all changed my book. A bude to tak, jako že budeš zmínit tu moji knihu? Zmiňuji ta místa, která mě obzvlášť zasáhla. I will say the highlights which were very impressive for me. Ona pak začala hledat lásku k sobě, protože So you start to seek for self-love afterwards. Protože ty schopnosti pořád považovala za špatné. Because you perceive your abilities like supernatural ability as they are wrong. Tak chtěla uniknout do uzemnění sportem. So you would like you try to run away to do sport. Trénovala zimní sporty, like winter, rychlobruslení, like speed skating. Trénink, tělo, trénink. You know, like practice, body. Pak jsem trochu nepochopil, jak si mezi tím otěhotněla. Then I didn't understand how do you get pregnant, you know, there was some pregnancy and how I got pregnant. Jak jsem otěhotněla? Já jsem z té knihy úplně nepochopil. Jak book, you know, I don't know how you conceive, you know. Do you want a demonstration? Please. Yes. Well, there's a guy and a girl. Víš, je tam jako, většinou to je jako holka a kluk. Jo. No, prostě došlo k tomu, že čekala dítě a těšila se na to dítě. So then you were expecting the baby and you were looking forward. A měla tu bláhovou vizi. And you had let's say the idea. Wait, are you curious about that? Like, do you feel like I left it out? Chtěl bys o tom slyšet, nebo myslíš, že jsem to vynechala? Ne, to jsem tam jenom nějak úplně nezachytil. He doesn't get it in the book, you know, how you get pregnant. How? Myslíš to jako jak? How or why or what? Jak se to stalo? Že, protože ty jsi s tím mužem potom žila? Because then you were living with the man or... Yeah, okay. Tak. So, I had gotten married. Já jsem se nevdala. But I was... You got or no? Yeah, I did. I got married. Jo, vdala jsem se. But I was still speed skating. Ale stále jsem rychlo bruslila. No právě. Yes, and that's it. A jak přitom? And this that's speed skating. That's typical Jaroslava humor, no? So, when you do... Byl to trenér? Was it your coach?
No. Ne. Fanoušek? No, it was my husband, but it's a good story. I'll tell you. Byl to můj manžel, ale je to dobrý příběh, řeknu jej. So when you're training as much as I was, Když trénuješ tak moc fyzicky jako já, as a woman, your cycles get really irregular. jako žena vlastně tvá perioda je poměrně nepravidelná. Já taky to. Because your Yes, I have it as well. Rozumím. I understand, you know. good. To je dobře. Yeah, so I met with two. What's the word for gynecologists? It's like female doctors. Gynecologist? Yeah. Yeah. So I met with two of them, and they said, "You're putting yourself into premature menopause." Takže oni mi říkali, hele, dostáváš se do předčasné menopauzy. So you're gonna have to decide between your Olympics. Takže se musíš rozhodnout mezi olympiádou and kids. A dětma. And I was married at the time. And a já so jsem byla vdaná v té době. It was a decision that we both made together. Takže my jsme udělali toto společné rozhodnutí. That, you know, the man who had me in my childhood. Že ty muži, kteří mě měli v mém dětství, he impregnated me 3 times. On mě 3krát mě oplodnil. When I was a teenager and když jsem byla puberťačka. And he was in his 50s or 60s. A jemu bylo asi 50-60. Ty lidi z té sekty. Like the man from the sect, from the cult. Jo, ano, ten. And he performed abortions himself. A on vlastně mi provedl mi potrat. And did a lot of damage. A hodně mě poškodil. So I feel like I had this emptiness inside of me from losing the babies. A já jsem cítila tu prázdnotu v sobě za tu ztrátu těch miminek. Especially the last pregnancy because it was Zejména two twins. To poslední, protože to byly dvojčata. And I was like, I didn't want to never have that experience, basically. A já jsem nikdy tuhle zkušenost nechtěla prožít. So we decided that I would stop speed skating and that we would try to have a kid, and it took a year of infertility work. A my jsme se vlastně rozhodli, že přestanu sportovat a že otěhotník a trvalo nám to rok. Rok jsme na to makali. My son was very planned. Takže můj syn byl velmi plánovaný. That's how that happened. A to je to, jak se to stalo. No. A ona byla v té bláhové vizi. So you had that full idea. Že se bude starat o to dítě a to jí uzemní. That you will be taking care of the baby and it will be grounding you. A odvede ji od těch všech světů. That you will lost that spiritual ability or other abilities. Yeah, I'm going to be a stay-at-home mom. A já jsem si myslela, že budu ta mamka, co je prostě doma. Ta normální máma. Didn't work. A nezafungovalo to. Tak. No a proč? And so why they didn't work? It didn't work because having my son made me not able to run away from who I am. Protože vlastně to mít toho mého syna mě neumožnilo, abych utekla od toho, kým jsem. So on one level it's that my son also he was born with abilities like me. A můj syn se narodil také s řadou těch schopností. And I broke down when I realized that he had. A mě to zničilo, když jsem to zjistila. So I was like he can't live the same life that I've lived. A já jsem si říkala, Pane Bože, on nemůže žít takový život, jaký jsem měla já. So I realized that by embracing my own abilities was the only way that I would get him to learn how to live with his. A já jsem si vlastně uvědomila, že přijmutí svých schopností je jediná cesta, jak aby on je mohl také žít. But at the same time, like, there's something that happens to you as a woman when you have a kid. Ale něco se s tebou stane, jestliže jsi žena a máš děti. It's like if you were a bud. Je to jako když seš tím broučkem. Doing that kind of makes you blossom into a flower. Vlastně když seš tím poupětem a to poupě rozkvete. It's a kind of ripeness. Je to rozvinutí se. And so it was really hard for me to stay in a state where I was holding any aspect of me back. A vlastně pro mě bylo velmi obtížné držet se zpátky v tu chvíli. So it was like him coming through me. Bylo to, že on vystupuje skrze mne. Like pulled me into the world. A vlastně vnese mě do toho světa. And I started just getting this overwhelming inspiration. A začala jsem být vlastně přehlcený těmi inspiracemi. To be doing what I'm doing right now. Vlastně dělat to, co právě dělám teď. And like when I have an impulse, everybody has to get out of the way. A vlastně když mám impuls, jděte mi všichni z cesty. So it was that way. I was a bylo to takto. No, I'm lying to myself. I'm not a stay-at-home mom. A vlastně říkala jsem, nebudu si lhát, že jsem ta normální máma. I love
raising my son, but I'm not that type of mother. Jako zbožňuju vychovávání svého syna, ale nejsem úplně přesně tenhle typ mámy. And this is my real purpose. A toto je můj pravý účel, můj důvod. And I also saw that like by doing this work I would be away from him more than a lot of mothers. A uvědomila jsem si, že vlastně dělat takovýto styl práce nebudu vídat svého syna mnohem víc než většina matek. And so I took care of the needs that he had by creating an intentional community. Takže vlastně to, abych jsem se postarala o jeho potřeby, tak jsem záměrně vytvořila tu komunitu, kde žijeme. So that when I go away, he still has 6 other parents. You know? Že vlastně, že když já jsem pryč, tak on má 6 dalších rodičů, kteří o něj pečují. But I saw very clearly that the kind of world which I want him to live in. A já jsem viděla velmi jasně, že ten svět, ve kterém chci, aby on žil, it doesn't exist today. Zatím neexistoval. So I feel like what I could do for my son nebo neexistuje a cítím, že to, co jsem schopna udělat pro svého syna, is to start shifting the way that the world is. Je vlastně začít měnit ten svět tak, jak ten svět je nastaven. So that when he steps into it as an adult, jestliže on do něj vstoupí v dospělosti, it's more nurturing. Je to víc vyživující. Kolik mu je teď? How old is he now? He's 6.5. Je mu 6,5. A taky, jak ty stýkáš se s těmi rodiči svými? So are you in contact with your parents? Mm-hmm. Ano. Protože jak to vlastně potom bylo mezi vámi? So how is it with your parents afterwards? It was bad. Bylo to mizerný. I didn't talk to them for a lot of years. Po mnoho let jsem s nima nemluvila. But ironically, ironicky řečeno, when I went public with everything, když jsem vlastně se vším vyšla na veřejnost, like the town that I grew up in just like blew up. I mean, to město vlastně svým způsobem vybouchlo. It wasn't good. It was the front page news. Bylo to na prvních stránkách. And my parents lost every friend that they had. A moji rodiče ztratili všechny přátele, které měli. And they had people who were telling them, you know, I'm crazy. A byli tam lidé, kteří říkali, hele, ona je šílená. And they had people that were telling them that they're screwed up and deserve to die. A oni říkali, hele, ten zmetek si zaslouží umřít. So my parents pretty much lost their life because of me going public. A svým způsobem moji rodiče ztratili život. And it caused them to crack, basically. A víceméně se to všechno zlomilo. And they became devout Buddhists. A oni se stali velmi oddanými buddhisty. And so now both of them live on a Buddhist monastery. Takže oba žijí v buddhistickém klášteře. Yeah. So they've opened up to their own spirituality. Takže oni se otevřeli své vlastní duchovnosti. They're finding a way to live with what happened, but still struggling with the grief and the ale stále guilt. Jako snaží se žít s tím, co se vlastně stalo, a stále ještě bojují s tím pocitem té viny. With the grief and guilt. A tou vinou. A smutkem. But it's caused them to expand, so. Ale dá se říct, že vlastně to stálo to rozšíření vědomí. It's not a great relationship. A není to, řekněme, úžasný vztah? Jo. Stýkají se s vnukem? So are they in touch with your son? With your grandchild? Ano. Yes, and this is what's frustrating for me is that people can be very different grandparents than they are parents. A pro mě je velmi frustrující, že lidé můžou být velmi odlišní prarodiče než rodiče. So I watch my mother, for example, with my son. A já pozoruju svou mamku se svým mým synem. I don't even know who this woman is. A já si říkám, sakra, kdo je tahle ta žena? She's patient and loving. Je trpělivá unconditional. A milující a úžasná. And my son's like, oh my god, bye. A on říká, babička. So it's like, and I try to enable that because a já se to snažím jako pojmout. I don't want to cause him pain. Nechci mu způsobit bolest. But at the same time, it's a frustration because he's never going to know the type of parents that I had. Protože svým způsobem nepozná nikdy ty rodiče, které jsem měla já. But I feel like there's a lot of their own healing process that's happening through being around my son. A já si uvědomuji, že je tam velký proces léčení pro ně samotné, když mohou být v kontaktu s mým synem. Because in their mind, like, they messed up with me, it's done. Protože oni to se mnou pošrali, tak. To je překlad. They messed you with your life, you know, we have very nice Czech expression for it. Oh, good. So then they now he is their opportunity. A oni využívají tu příležitost. A jak se to potom ale vyvinulo s těma lidma z toho kultu, jako? So how does it evolve with the people from a cult? Oh. Now
Teď? No jak to vlastně je? How is it now? Jako proběhla nějaký, já nevím, co soud, nebo was obvinění? There was like, like prosecution and trial, or like some legal process. Yes, I went forward to the police. Já jsem šla na policii. And I spent about 2 years basically going in all the time for... A asi 2 roky mi to trvalo, než jsme to... They put me through everything. A jako, než se všechno proběhlo. The problem in America that we have is that if one witness comes forward... A problém v Americe je, že když se objeví jeden svědek and I don't have tangible evidence other than what I'm saying or scars. A pokud já nemám prokazatelné nějaké důkazy nebo případně třeba jizvy, it's not enough even for a search warrant. A vlastně není to dostatek pro, řekněme, pro to zadržení. You'll see this issue happen over and over in America where like a guy will be keeping girls in his backyard, for example. Takže uvidíte, že se děje jako spoustu příběhů, že nějaký prostě chlápek má holku doma na dvoře. And the neighbors will have called the police over and over. A sousedi budou volat policii zas a znovu. And they go to the house. Oni přijdou do toho domu. But just based off of the neighbors calling, they can't search the property. It's illegal. Ale na základě toho, že vlastně ty sousedi zavolají, tak oni nemají právo vstoupit a udělat prohlídku. So like 10 years later the girls run away and takže za 10 let ta holčička uteče. So I wish I could say I'm the exception, but I'm the rule. Ale já bych byla ráda chtěla říct, že jsem jako výjimkou, ale vůbec to není pravda. So what would have happened is the state that I lived in would be the one to prosecute him. A vlastně ten stát, kde jsem žila, je ten, který by jej obvinil. Which means that it's the district attorney who decides whether they have enough tangible evidence to prosecute. A vlastně je to tak o tom, že ty lokální autority potřebují mít dostatek důkazů pro to obvinění. And she didn't think there was enough evidence for them to win the court case, which would have cost the state money. A ona vlastně zjistila, že vlastně ta prokurátorka, že nemá dostatečné množství důkazů pro to obvinění a stát by to stálo peníze. So she turned the case cold. Takže ona vlastně ten případ uzavřela. So it's not closed, it's open, but it's cold. Je pozastavený, není to uzavřené. They're basically waiting for other people to come forward. Protože oni čekají na další lidi, jestli se někdo přidá třeba. Or more evidence, whichever nebo one víc comes důkazů. first. Jako cokoliv přijde dřív. But they're keeping an eye on the group. Ale oni jako mají nad nimi dohled. However, ale nicméně, their intention was to not. Do you have the expression flushing the pheasants? Jo, je to jako takový, když vyplašit ty holuby. Their intention was to basically keep it secret in the forces. Ale snažili se to tak nějak jako ututlat. So they could observe all the people that I named. Aby byli schopni vlastně sledovat ty podezřelé. To try to catch them. Aby je mohli chytit. However, nicméně, by becoming really famous, ale tím, že jsem tak slavná, I've developed a bunch of hate groups. Máme jako spoustu těch nenávistných skupin. And they discovered the true identity of my abuser. A oni zjistili tu skutečnou identitu toho mého traumatizéra. So they went behind my back. Takže oni šli za mými zády. They did an interview with him. A vlastně udělali s ním rozhovor. And so now he knows. Takže on ví all of what's going on, and ví všechno, co se děje. Basically, what he will have done is warned everybody to hide the evidence. Takže on vlastně varoval všechny, aby se schovali důkazy. So the chief of police who's in charge of the case is furious right now. Takže vlastně ten šéf té policie je momentálně velmi zuří. It's a ruined case, basically. Protože svým způsobem je to zkažený příklad. And here I am. Now. A teď tady jsem. Jo. No a teď si dáme písničku. To vybere song. La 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 la. A postoupíme k dalšímu tématu. Keep going to other topic. A teď bych tě poprosil. So I would like to ask you, Teal, jestli můžeš říct to, jak jsi vlastně poprvé byla schopna otočit pocit k sobě díky tomu synovi. Like when you were able to kind of turn the feeling towards yourself thanks to your son. When? Yeah, when was the first time? Like something with the water. Oh yeah. Okay, so yeah, basically when I got away, I was a hardcore self-hater. A když jsem vlastně utekla, obrovsky jsem se nesnášela. I'm not talking a little bit of dislike, I'm talking like perpetual self-abuse. A vlastně není to o tom, jako když říkám, že se nemáte trochu rádi, já jsem se skutečně ničila. So sebe poškozovala jsem se. Positive, God, I really hate positive affirmations. Já fakt nesnáším ty pozitivní afirmace.
So to sit down and be like, I love myself. Jako sednout si a miluju sebe, miluju se. It just made me feel worse and worse and worse. A vlastně to, co dělá, že se cítíte hůř a hůř. And so I was like, okay, it's not working. A já jsem si říkala, nefunguje to. I may be able to project love towards something else, but not towards me. Jsem schopná vlastně cítit lásku, vysílat lásku jinam, ale ne k sobě. So another thing that happens when you have a kid, those of you who have kids know this. Kdo máte děti, víte to, o čem mluvím. It doesn't matter whether you know how to love or not. Nezáleží na tom, jestli víte, jak milovat nebo ne. Your kid is born and it is such an intense form of love that it just completely destroys you. A vaše dítě se narodí a vlastně cítíte ten obrovský pocit lásky, který vám svým způsobem ničí. So I thought to myself one day, I know that feeling. I know the feeling of looking at my son and how it just like opens up my being. A vlastně řekla jsem jednoho dne sama sobě, vlastně podívám-li se na svého syna, cítím, jak moc mě to otevírá, vlastně ta láska k té bytosti. So I got smart. A já jsem vlastně chytrá. Uvědomila jsem si chytrá. If I can feel that way towards my son, a jestliže tohle jsem schopna cítit k mému synovi, then I can focus that energy into water. Jsem schopna tu energii cítit k vodě. Because my ego is not going to have a problem with me doing that. Protože mé ego s tímhle nebude mít problém. But then I can screw my own ego. Takže pak se můžu vysrat na svý ego. By drinking it. Ale vypij to. And like so the first few times I did that, it was such a vibrational mismatch. A poprvé, když jsem to udělala, byl tam takový obrovský vibrační přerod. Between where I was vibrationally and where the vibration of the water was. A vlastně ta vibrace, kterou jsem měla já, a ta vibrace, jakou měla ta voda. That I was on the verge of throwing up. A že jsem se skoro pozvracela. And it would cause me to cry, I'd burst out in tears. A já jsem se rozplakala. I'd end up on the floor of my kitchen. A ležela jsem na podlaze ve své kuchyni. But gradually I started getting used to that vibration of self-love. Ale později, jako stále krok po kroku jsem se vlastně zvykala na tu vibraci té vody. It was like instead of going in the front door for self-love, I came in the back door. Nebylo to tak, jako že jsem vstoupila vstupními dveřmi, ale vzala jsem to hezky ze zadu přes dvorek. And gradually I was able to drink the water that was diffused with that love energy. A postupně jsem byla schopná víc a víc pít tu vodu s tou vibrací lásky. And some of my self-destructive behaviors were getting less and less and less. A to sebedestrukční chování se vlastně snižovalo a snižovalo. A druhá je ta fotografie tvoje z dětství. And the second is like your photograph from a childhood in a bathroom. Oh, yeah. Okay. So, being a cutter. Takže když se poškozujete, řezala jsem se. We had like most people with addictions have a ritual they go through. Vlastně většina lidí ty závislosti je to takový rituál, který postupují. And that ritual is part of the whole process of the addiction. A rituál je velkou součástí té závislosti. So like let's say somebody has an eating disorder. Někdo má třeba jako problémy s jídlem. They start getting high even off of the idea of going and buying food to binge. A vlastně už jsou, řekněme, jsou na tom spíru jenom při té představě, že si to jdou koupit. So for a cutter, it's like the idea of going to the place you do it, like the bathroom. A vlastně proto, pokud se poškozujete, že se řežete, tak ta představa, že jdete do toho místa, kde třeba ta koupelna třeba. And then picking what you're going to do it with. A představujete si, co budete dělat? And that's the point at which you have to intervene. A je to ten okamžik, kdy potřebujete to přerušit, kde vstoupíte. So I figured, I had just recently become aware of the fact that the inner child in me was not dead, it was still there. A já vlastně to byl to okamžik, kdy jsem si uvědomila, že to mé vnitřní dítě není mrtvé, ale že tam stále je. And so I came up with this idea, like I could cut myself as an adult. A já jsem si vlastně uvědomila, můžu sama sebe řezat jako dospělá. But like, could I, pretending this is my inner child, yes. Could I grab the arm of my inner child? Yes, of course. And, Takže můžu se chytit za ruku to vlastně mé vnitřní dítě a jsem schopna je říznout. So, no. Ne, toho nejsem schopna. No. Ne. Yeah, so no, I couldn't. A já jsem říkala, tohle nedokážeš. So I'm like, I have to see when I'm in that mode. A já potřebuji vidět, když jsem vlastně v téhle náladě, v tomhle módu. I have to see that I can't cut me as an adult and not also cut my inner child. Vlastně musím být you are able to cut yourself as an adult or no? Yeah. Jsem schopná říznout se jako dospělá, ale ne jako dítě. So what I did, a to, co jsem vlastně udělala, is I went through my photo albums.
Šla jsem skrze album svých fotek. I found the picture, like the cutest picture I could find of myself. Našla jsem tu nejrostomilejší fotku sebe sama, jako mám. And I posted it in the bathroom. A dala jsem si ji do koupelny. So that every time I went to do that, a pokaždý, když jsem vstoupila do koupelny a šla jsem se řezat, I would have to look in the eyes of that child and musela bych realize se podívat vlastně do očí toho dítěte. that was who I was doing it to. Komu to vlastně dělám, komu bych ubližovala. And I couldn't. A toho jsem nebyla schopna. So yeah, it started to work. It really started a to ono work. to začalo fungovat. I would go in there and see it and be like, I can't do it. A vstoupila jsem tam, že se jdu řezat a říkám, ne, tak to ne. So I'd break down instead a takže místo toho jsem se složila. And I only had a few relapses ever since then. A jenom díky tomu jenom párkrát jsem se tak jako selhala. Prosím tě, ale jak to, že vypadáš celkem dobře? So how is it possible that you look so good, or quite good? Já vím, že tady máš tyhle ty... I know that you have a scars here. How is it possible that I look so good? So you are... Myslel jsem, že vypadáš jako v pohodě celkem. So that you looks okay, you know, like in good shape. Mentally as well. Because every waking second of my life is self-healing. Protože vlastně každá ta sekunda svého života věnuju tomu sebeléčení. Like I didn't just, I mean, obviously, look at the position I'm in today. Podívej se na tu pozici, v jaké jsem v tom postavení. As Ollie likes to say, I eat my own dog food. A jak říká, ale jako jo, taky občas snědla jsem všechny ty prasárny svoje. How do you explain that expression? Jak bys to vyjádřil? You use yourself the tools you developed. A vlastně ty používáš sama ten nástroj, vlastně to, co doporučuješ. Jsou sebemedicínu. Like all the time. Neustále. So it's not like I had a day job and then I did healing on the side. Není to tak, že vlastně mám tu denní práci a to léčení jako na straně. It was my eyes open. Moje oči jsou otevřené. And at that minute I begin the process. V okamžiku, kdy vstoupím do toho whatever procesu, I'm working on at that time. Cokoliv v tu chvíli dělám. And I do that the whole day. A vlastně dělám, you're doing the whole day? Yeah, I'm doing it the whole day. A dělám to celý den. And so when you've got that much intense focus, a jestliže máš tak silné zaměření, healing happens very fast. A to vlastně to léčení se děje. Yes. Souhlasí. Yeah, agreement, you know. Tak, máte někdo nějakou otázku? Does anybody has a question? Ano, ruka je nahoře. There is a... I would like to ask you if you forgive that abuser. Yes, actually. Ano. Now, the funny thing is, I haven't yet forgiven my mother. Je překvapivé, zatím jsem ještě neodpustila své mámě. So, I mean, a lot of people would expect me to have forgiven everybody. A většina lidí by očekávala, že už jsem odpustila všem. But what you find when people are abused, ale zjistíte, když někdo je takto poškozován, is that there's far more rage towards the person that didn't protect you. Je vlastně mnohem větší ta zuřivost a ta nenávist vůči tomu, kdo vás neochránil. In the business we call this bystander trauma. A vlastně v tom biznisu, no tak teď jak tam přeložit, no, I don't know how to say, like bystander drama. Like a bystander is somebody who's watching. Jako, že vlastně doesn't step in. Máte vlastně toho pozorovatele, který není schopen zakročit. And I've also, like, going deep in it, I had to realize that for a man like that to do what he did, there had to be emotional conditions present already for it to even occur. A vlastně to, co jsem si uvědomila, že pro toho chlapíka tam bylo potřeba, aby on k tomu měl predispozici již předtím, aby se to vůbec mohlo dít. And believe it or not, those are actually the deeper wounds. Ale věřte tomu, ne, to jsou ještě hlubší zranění. So like it's a deep, rather than, I mean, even more so than being like raped. A je to mnohem horší, než být čas, jako být znovu a zase znovu zásilňována. The worst trauma is that my parents never made me feel like I belonged. To nejhorší trauma je to, že vlastně patřím k tím rodičům, přestože jaká jsem. So what I'm working with right now is trying to transform that trauma. A to, s čím teď právě, nebo co aktuálně pracuji, že pracuji s tímto traumatem. I don't feel like much of an emotional charge around the abuser anymore. Ale už tam nemám žádné nějaké to emoční napětí nebo nabití vůči tomu pachateli. But that's because I spent 5 years trying to process that. Protože dá se říct, že strávila jsem tím 5 let, abych to strávila. And what's really important to know is that I didn't approach it from an attitude of I'm gonna forgive him. I never did that. A vlastně já jsem nikdy do toho nepřistupovala s tím přístupem, s tím záměrem, chci mu odpustit. Even though people told me that I should. Ale i přesto, že lidi mi říkají, no to bys měla. Like, you just gotta forgive him and that's how to set yourself free. A on říká, hele, jako odpust mu a osvobodíš se.
I couldn't, at a point, I couldn't deny how much I wanted to kill him. A dostala jsem se do bodu, kdy prostě jsem fakt ho chtěla zabít. So what I did is I let myself mentally kill him. A vlastně to, co jsem sama sobě dovolila, že mentálně jsem ho zabila. And I spent probably 2 years in that process. A to mi zabralo, řekněme, 2 roky. Where I would imagine every way I could possibly Že jsem si představila jakýmkoliv způsobem bych ho mohla zabít. And like there's a feeling inside yourself when you're holding yourself back from a je tam something. vlastně, je tam takový ten pocit, když sebe sama držíte a něco si nedovolujete. For spiritual people, when we feel rage or revenge, we hold ourselves back. My duchovní lidé, jako když cítíme jako tu nenávist nebo tu zuřivost, tak my se tak jako stáhneme zpátky. And so one day I was just like, fuck it. A já jsem říkala, a jeden jsem říkám, seru na to. If I am a bad person, a jestliže jsem ten bídák, then I am. Tak jsem. I want this guy to die. Já chci, aby ten muž zemřel. So I literally I felt myself like let the reins out and I let myself hate him. Like a já really. jsem si dovolila ho nenávidět. And what was weird is that it was not, I didn't do anything. What já jsem nic is, neudělala a to, co vlastně se stalo, by making that decision, I let my vibration loose, and so it started to go to the surface. A vlastně to, co jsem dovolila sama sobě, že vlastně jsem povolila tu vibraci a mohlo to vystoupit na povrch. And when I did that, I got back a memory. A vlastně, když jsem to udělala, tak jsem si rozpomněla na vzpomínku. It wasn't like, suppressed memory. It was just... Nebyla to potlačená vzpomínka. It's the same as like you remembering what you wore to your 4th birthday party. Ale je to třeba, když si rozpomenete, co jste měli na sobě, když vám byly 4 na narozeninové oslavě. But it was a memory about the fact that byla to vzpomínka na to, my abuser had a behavior which was very odd sometimes, and only when the wind blew. Že ten pachatel měl takové zvláštní chování, když foukal vítr. This is pretty aggressive, but like basically it was sodomy instead of rape, which is a type of rape, sodomy. Jo, takže on vlastně dělal sodomii. And so he would only do that when the wind blew. A on to dělal pouze tehdy, když foukal vítr. And then he would back up. A on se stáhnul. And go ash white. A byl popílově bílý. And he'd start crying and he'd run. A začal plakat a utekl. And I'd watch him drop down to his knees. A já jsem viděla, jak vlastně padne na kolena. And bawling, he'd be rocking. A vlastně jako doskoulil se do klubíčka a vlastně vzlikal. And it was in that moment I put together. A já jsem si to v tu chvíli spojila. That he was completely reenacting his own trauma with me. Že vlastně on si se mnou jenom rozpomínal své vlastní trauma. And I knew enough about him basically to know that he was raised in an area of the US that's very windy. A věděla jsem, že dostatečně o něm natolik, že vlastně tam, kde on byl vychován, to bylo velmi větrná část Ameriky. And he was abused by his father, who was very Christian. A vlastně on byl zneužíván svým otcem, který byl velmi věřící. Who used to sodomize him while reading the Bible. Který vlastně on na něm dělal tu sodomii a četl přitom Bibli. And it was like in the moment that I had that memory, I started to realize that suffering creates suffering. A v tu chvíli, kdy jsem si rozpomněla tu vzpomínku, jsem si uvědomila, že utrpení tvoří utrpení. It was the weirdest sensation. A bylo to ta nejneobvyklejší jako věm. It was like if you could take a bit of sunshine and all of a sudden, for the first time in my life, it burst through my heart. Když vezmete paprsek slunce, a který poprvé v životě vlastně se rozsvítí ve vašem srdci. Because for the first time he ceased to be a monster. Protože until that moment he ceased to be a monster. Yeah. Že do té doby já jsem ho vnímala jako monstrum. Yeah, I saw him as a person for the first time. A poprvé se v životě jsem ho viděla jako člověka. And I realized that by me healing myself, I'm also stopping the line of abuse coming through his family. A uvědomila jsem si, že léčím-li sama sebe, začnu vlastně tam zastavuju i to zneužívání v té jeho rodině. So you could call that the birth of compassion. A mohli byste to nazvat jako zrození soucítění. And since that day, I haven't felt hatred. A od toho dne vlastně jsem k němu necítila nenávist. I've been able to say it happened. A byla jsem schopna říct, jo, stalo se to. And I can't unmake it happen. A nemůžu to změnit. So now, basically for the sake of everyone that came before him. A vlastně když si představím kohokoliv, kdo byl před ním. Like I am the one that actually has more power than he does. A si uříkám, ano, mám mnohem víc síly, než měl on. Because it's like I turned around towards an out of control train. Protože já jsem se otočila a změnila jsem to. And I said, I'm not doing it. A říkám, ne, já to dělat nebudu. Like this stops with me. Tohle se mnou končí.
how is that moment connected with when you realize of the mechanism of you doing that yourself? A vlastně jak to souvisí s tím vzorcem, když jsi si uvědomila, že to děláš sama sobě? What was first? Co bylo první? That was first. To bylo první. I had had experiences of oneness. Já jsem měla ty prožitky té jednoty, toho sjednocení. A lot of the people who were in, not a lot, but some of the people who were in like concentration camps, for example, in World War II. Jako řada lidí, kteří třeba přežili koncentrák. They experience in the heart of intense suffering awakenings. Vlastně v tom hlubokém utrpení oni zažili ten okamžik probuzení. And if you look at my childhood, I had a lot of those. A když se podíváš na mé dětství, tak já jsem jich měla řadu. Moments where I experienced oneness. Ty okamžiky, kdy jsem vnímala jednotu. But not as celistvost. a concept. Ne jako koncept. Like as an experience. Ale jako prožitek. And I had one of those in therapy. A já jsem jednu z nich prožila v terapii. Where I basically realized that in the grand scheme of things, když jsem si uvědomila z toho širokého pohledu, we are all one, we're all the same energy. Že všichni jsme jednotnou, že všichni jedno jsme. So if I've chosen to come into this life, and I do have that memory. Takže jestliže jsem si rozpomněla, že jsem se rozhodla vstoupit do tohoto života a já tu vzpomínku mám, then this perpetrator was just another form of me assisting my awakening. A že vlastně ten pachatel byl pouze způsobem, sloužil k tomu mému probuzení, protože on je mnou. It was a cool day. A to byl úžasný den. I was like, wow, a já jsem říkala, ty jo, fuck, já to vím. But I mean, this is another story that a lot of spiritual people don't want to see. A lot of people in the world don't want to see. To je spousta, vlastně to je jedna z dalších věcí, co řada těch spirituálních duchovních lidí vlastně nechce slyšet či vidět. And, like, I want to alleviate suffering on this planet. You want to leave. I want to alleviate sort of suffering. A já vlastně chci opustit to utrpení, aby skončilo to utrpení na zemi. Because we're conscious enough to do that. Protože my jsme dostatečně vědomí na to a máme na to udělat. However, there is no such thing as Buddha. A není nic takového jako Buddha. Without Mara. Jako bez té Mary. And so Mara is every bit as responsible for enlightenment. Protože i ten má vlastně zodpovědnost, je součástí toho osvícení. As Buddha himself. Tak jako Buddha sám o sobě. Mara is basically a metaphor for his own vlastně ego. Je to metafora pro jeho vlastní ego. You will not see a hero that does not have an antagonist. Jako neuvidíte hrdinu bez toho jeho protikladu. And so the antagonist is sometimes fulfilling the more difficult role. A víceméně ten protiklad naplňuje tu nejtěžší roli. Because even though they are what is catalyzing the greatness that you see. Protože vlastně oni jsou tím katalyzátorem té jedinečnosti, co vidíme. They're going to be vilified forever. Budou na dosmrti tím viníkem. And we're going to tell the story that they made it in spite of them. A budeme říkat vlastně, že vlastně jsme to udělali navzdory jim. But the truth is basically. Ale pravda je, there would be no Teal Swan. Nebyla by Teal Swan without that man. Bez toho muže. I would be a very talented intuitive. Já bych byla velmi talentovaná, velmi intuitivní. With no heart. Ale neměla bych srdce. Neměla bys? You wouldn't have a heart? Not really. A proč ne? Ne, skutečně. Why not? Because most of my teaching would not come from a place where I understood what it's like to suffer. Protože většina toho mého učení by nevycházela z té pozice toho uvědomění toho utrpení. I mean, the reality of my life is that I'm able to see a range of things that other people can't see. A ta skutečnost mého života je taková, že vidím řadu věcí, co většina lidí není schopna. That is what makes my job easy. A to je to, co dělá můj život snadnou, mou práci snadnou. But it's not what makes me good. Ale neznamená to, že mě dělá dobrou. What makes me good is that I have been in the depths of suffering. A to, co mě činí tou dobrou, že jsem byla v těch hlubinách toho utrpení. And I've been in the shadow for so long that I don't fear it anymore. A že jsem byla v těch stínech na tak dlouho, že se vlastně vůbec nebojím. So I can sit across from literally anyone. A já můžu sedět naproti komukoliv vlastně. And it's quite easy for me to be present with that pain. A pro mě je velmi poměrně snadné být s tou jejich bolestí. And also aware of exactly what can be done from there.
A vlastně vědět, co je s tím možné udělat. Most teachers on this planet cannot reach people that are in the lowest of vibrations. Jako většina lidí, většina těch duchovních učitelů se není schopna přiblížit těm lidem, které mají tu nízkou vibraci. It's a bit like they're standing on shore with a megaphone. Je to jako když stojí na břehu s tím mikrofonem, megafon mají. I know you're out in the water. Já vím, že se tam topíš. But just swim towards the shore. Ale jako připlav ke mně blíž ke břehu. But what about when they can't? Ale co když oni nemohou? So on a vibrational level, on a psychological level, Na té vibrační i psychologické úrovni my approach is to go into the water ten můj přístup je, že jdu za nima do té vody and to pull them. a vytáhnu je. I couldn't do that if I hadn't suffered. A já bych toho nebyla schopná, kdybych to utrpení neprožila. I would still be turning towards girls who had been raped as a kid A dívala bych se na ty holčičky, které byly zneužívané jako and děti saying, a říkala bych jim, it's all in alignment with what God planned for you. vlastně je to všechno v souladu s tím božím plánem, co pro té bylo naplánováno. That doesn't help people who are in those lower vibrations. A to těm lidem, které jsou v té nízké vibraci, nepomůže. It just makes them worse, in fact. Jako, akorát jim to cítí se ještě mnohem hůř. So the suffering enabled me to build a bridge. A vlastně to utrpení potřebuje mít nějaké přemostění. Which is also why the demographic of people who follow my work are very different. A to je vlastně to, proč vlastně ta skupina těch lidí, kteří mě následují, je tak odlišná. Most of them are people who have experienced extreme levels of suffering. A většina z nich jako prožila velikou úroveň utrpení. People for whom I love myself, I love myself, I love Ty myself. lidi, kteří jako milují se, Just didn't cut it. ale vlastně to jako nezafungovalo. Now here's the beauty, ready? A v tom je ta krása. If I can reach that type of person, A jestliže jsem schopná se dotknout, přiblížím k tomuto typu lidí, which is really just me, a což je jenom já, then anything short of that is caught in the net. takže vlastně všechno tím je schopno projít. Which is why you'll notice people who have suffered from like lesser trauma. Takže vlastně v tu chvíli lidi, kteří prošli třeba nižším utrpením, If they apply the processes that work for this level of suffering, a když vlastně to aplikují z této úrovni utrpení, it's like hyperspeed. je to jako super rychlost a je to... I'm feeling great now. A já se cítím tak skvěle. A proto ty jsi se věnovala taky té změně podmínek ve věznicích? That's the reason you were also working like that on the change of the condition in the prisons. There were some, I don't know. Já měl nějaký dojem, že I had some saw that you were like working on some regular condition. How is it condition in the prison? How is what conditioned in the present? Like how is it prison? Oh, I'm working on prisoners. Yes. And that's the reason you are trying to make the better condition for them. So you see, Jaroslava knows all. Next time I have an interview, I should ask you about my life. Takže příště, až bude mít nějaký rozhovor, já se ti vlastně zeptám sama o sobě. Yeah, I'm working on prisoners. Jo, pracuji s vězni. I want to work on the people who are suffering the most. I want to be in psych wards. A jako chci pracovat i s těmi I want to work with soldiers who jako can't come back. vojáky, vlastně, který mají problém s tím návratem a i s tím vězni. That's what I'm after. I'm after that. To je vlastně to, co mě zajímá. Because this medicine fails them. Protože medicína tam selhává. Traditional therapy fails jako them. tradiční terapie také. Society společnost casts them away. Společnost je vylučuje. And a part of me identifies with them. A část z nich ve mně se s nimi identifikuje. So let's talk shadow for a minute, shall we? Takže pojďme hovořit o stínech chvíli. There's always a shadow reason why you're in the line of work you're in. A vlastně vždycky je tam ten stín, proč děláte to, co děláte, nebo to, co tam jste. And it's not about looking at the shadow and then deciding to do something different. A není to o tom, že si podíváte na ten stín, řekne si, tak jo, bude to jinak. It's that you have to be aware of the shadows you have going into your reason for doing whatever you're doing. A vlastně je potřeba se podívat na ty stíny a podívat se na to, proč děláte to, co vlastně děláte. My shadow reason is that I'm trying to rescue myself. A vlastně ten můj stínový důvod je to, že se snažím sama sebe osvobodit. It's like the aspect of me that's 15 years old and in hell. A je to vlastně to mé 15letá já, které je v pekle. So it's those demographics of people that vibrate at that same frequency. A vlastně demograficky je to tato skupina lidí, která vibruje na stejné frekvenci. So naturally I feel a sense of self-healing by working with those demographics. A přirozeně vlastně cítím i to své sebeléčení, jestliže pracuji s nimi. Potentially by rehabilitating them, I prove to myself that I can be rehabilitated. A vlastně svým způsobem, jestliže se mi podaří rehabilitovat, já jsem schopná vlastně rehabilitovat také sama sebe. See, now knowing that,
A jestliže toto vím, I can see the danger in identification with jsem it. schopná vlastně vidět i to nebezpečí toho stotožnění. But I also feel so inspired to do it that I will continue despite knowing that that is a shadow of me. Ale zároveň vím, že v tou práci budu pokračovat, přestože vím, navzdory tomu, že vím, že ten stín tam je z toho stotožnění. When you get into trouble with teachers, Jestli víš někdy, když máš potíž s těmi, když se dostaneš do rozporu s těmi učiteli, is when they don't recognize that they're trying to rescue themselves through other people. a že oni vlastně nerozpoznávají, že sami sebe snaží osvobodit skrze další lidi. Yeah. That's when you're lost to the projection. A to je tam, kde vlastně se ztratíš v té projekci. Ano. No, tak si dáme písničku. So, we will have another song. On zaspívá malej. Yeah, the baby will sing for us. A kdo se všechno hlásí? Jedna ruka, druhá ruka, třetí ruka. Tak dáma. Já bych se chtěla zeptat na jednu věc. I would like to ask you one thing. Možná příliš jednoduchá. Maybe too simple. Mohu svým emocím věřit na 100%, May I trust to my emotion for i 100%? když to Even znamená though- to, že mě to odděluje od mých nejbližších lidí. Even if it's separating from my most beloved ones? I feel like emotion should be questioned, Já cítím to tak, že ty emoce by měly být jako sebe dotazovány, which is not the same thing as distrusted. což neznamená to samé jako nedůvěřovat jim. When you approach your emotions with an attitude of distrust, Vlastně, když přistupuješ ke svým emocím s tou nedůvěrou, you've already made up your mind. vlastně už máš hotové myšlení, už hotový, jak to k tomu přistupuješ. Whereas questioning and that inquiry is a curiosity. A zatímco to sebedotazování vlastně zvyšuje tu vlastně zvědavost. It's a kind of openness to the idea that that impulse may come from somewhere that is not in alignment with your highest good. Je tam ta otevřenost tou zvědavostí, že přistupuješ k tomu tam, že z té perspektivy toho nejvyššího dobra k sobě. And it's my promise to you A je to můj slib tobě, that if you question enough with that attitude of open curiosity, a že jestliže se budeš sebe dotazovat s tou dostatečně velkou otevřeností a zvědavostí, you will start to decode your own emotion. začneš vlastně rozpoznávat, dekodovat své emoce. You'll be able to tell the difference between basically inspiration and impulse. Budeš vlastně schopná rozlišit mezi inspirací a vlastně tím impulzem, nápadem. You'll be able to tell the difference between fear and a negative intuition. A vlastně budeš schopná rozlišit mezi strachem a negativní intuicí. But only when you question can you basically figure out the nuances. Ale vlastně je to jenom to sebedotazování ti umožní vlastně rozlišit ty maličké nuance. That being said, A to takto řečeno, if you are ever at a situation where you don't get to spend time making a choice, a vlastně, že pak už budeš v tom okamžiku, kdy nebudeš ztrácet ten čas té volbě. trust your emotion. Věř svým No matter emocím, když nebudeš mít dostatek času bez ohledu na cokoliv. Důvěřuj svým emocím. Já jsem se chtěl zeptat, I would like to ask jak jsi říkala, že jsi neodpustila své matce. that you haven't forgotten your mother. Jestli jsi zkoušela tu techniku jako na toho pachatele. If you try the same technique with your mom as with the abuser. Vrátit se. Ano. Yeah, it's not been going well lately. A jako nešlo to moc dobře. Well, you want to know why? Chceš vědět proč? When I escaped from the abuse and I was able to get over a lot of the issues that I had as a Protože result vlastně, of když it, jsem utekla a vlastně byla jsem schopná vypořádat se řadou tou věcí, které tam v tom byly, it became easier because my current life wasn't being affected 24 hours a day by that. vlastně bylo to snazší, protože ten můj život nebyl vlastně ovlivňován 24 hodin denně tou situací. But it's no big surprise to people who follow me Ale není žádným velkým překvapení pro lidi, které mě následují. that I have an unpredictable pattern with relationships. Že mám takový jako vzorec chování se ve vztazích. So what's been making it difficult is that my current relationships Že mé současné vztahy are suffering so much because of my dynamic between me and my mother. jako trpí, řekněme, tou dynamikou z toho vztahu mezi mnou a mámou. That's presenting currently a little bit of a block. A to způsobuje určitý blok. Meaning like
It's easy to get over something when it's not affecting your life still. A je velmi snaží se vypořádat s něčím, co neovlivňuje tvůj život, svůj styl. But that dynamic I have with my mother is still affecting my romantic relationships especially. Ale zejména ta dynamika, co mám toho vztahu, co mám s mámou, zejména ovlivňuje mé romantické vztahy. So when I get into a powerless position about that, a vlastně, když se dostanu do stavu té bezmoci, there's a rekindling of hatred. Je tam vlastně přirozeně, je tam tendence k té nenávisti. And I can see that a lot of me solving my relationships currently. A vidím jak sebe sama, jak vlastně řeším a hojím řadu těch vztahů. Will make it so that I'm much more able to basically go beyond that hatred. A že vlastně jsem schopna jít za tu nenávist. So some people would say, forgive your mother and you'll have a good relationship. A spousta lidí by mi řekla, odpusť svý mámě a budeš mít skvělý vztahy. But I think it works the opposite. A já si myslím, že to funguje přesně opačně. Work right now with how to improve your relationship. Pracuj na těch současných vztazích. And once that wound starts healing a jakmile ta zranění se začnou tady léčit, then you don't look back at the past with an attitude of you're still screwing me up. A pak se nebudeš dívat zpátky do té minulosti, hele, pořád se to rozesírá. That's how it worked the first time with. A to je vlastně tak, jak to poprvé zafungovalo s tím pachatelem. It wasn't the forgiveness of him. Nebylo to odpuštění jemu, that created the healing. Které vytvořilo to léčení. It was focusing on the healing that then gave rise to the forgiveness. A vlastně bylo to, když jsem se soustředila na to léčení, které poskytlo, umožnilo to odpuštění. So I'm doing the same kind of process. A svým způsobem dělám tuto obdobnou práci s tou mámou. But this is a deeper wound even. A je to mnohem hlubší zranění. So even in my life right now, takže i teď v tom současném životě, that's an active healing process. Je to aktivní léčení. So by the time I die, I probably will have forgiven my mother. A řekněme, že věřím, že než umřu, tak stínu odpustit mámě. But this is the thing, I'm not putting the pressure on myself. Ale já se na to jako netlačím, nejsem pod tlakem sebe sama, že bych měla. I'm not to forgive her now. Jako není to, tak teď ti odpustím. Or 2 weeks. Nebo za 2 týdny. Or a year. Nebo za rok. And even when I receive that pressure from other people, a i když tam cítím ten tlak od těch ostatních lidí, jako což mi moc nepomáhá, I'm saying, I know that's not how forgiveness works. A já vím, že takhle vlastně to odpuštění nefunguje. And you'll meet people all day, every day. A potkáváš každý den jako řadu lidí. Who say, I've forgiven. A říká, hele, já jsem odpustila. But if you feel into them, it's like, a když se do nich jako nacítíš, tak říkáš, Or my favorite, I'll forgive them, but I won't forget. Jako všichni říkají, jako odpustím, ale nezapomeň. I am not interested in false forgiveness. A já vlastně mě nezajímá to falešné odpuštění. I am interested in real forgiveness. A mě zajímá to skutečné and odpuštění. That can't be forced. A to nemůže být vynucené. Any more than birth can be forced in a positive way. Svým způsobem porod taky nemůžeš jako vynutit. So when I'm angry at mom, I let myself be angry takže at mom. když jsem na mámu naštvaná, tak si dovoluji sama sebe být na mámu naštvaná. And I try to look at it from every angle a snažím that I se na to podívám ze všech úhlů, ze kterých jsem schopna. And then I catch myself in my patterns currently. A pak se chytím vlastně v těch svých vzorcích, které and I draw attention to the patterns. A já zaměřím pozornost na ty vzorce. And I involve other people in my life in those patterns. Vlastně zahrnu ty lidi i do těch vzorců z mého života. And I say, don't let me do this. A řeknu, tak moment, nenechte mě tohle dělat. And when I see that I have that power, now it's easier to let go of it. A vlastně, když si uvědomím, že mám tuto moc a sílu, tak to je to, co mi to pomáhá pouštět. And it's, by the way, I see this pattern a lot with soldiers. A já vidím hodně těch vzorců třeba u vojáků. Because I work so much with vets who return from war. Protože já jako pracuji velmi mnoho s těmi veterány z války. And like a lot of the ones that I work with are permanently injured. They're missing limbs. A oni vlastně jim chybí nějaké končetiny. So what they say is it's easy for them to forgive people. Pro ně snaží vlastně to odpuštění. Until the day that they want to play a basketball game and they can't. A vlastně do té doby, než vlastně zjistí, že chtějí hrát basketbal, nejsou schopní toho. The ones that find forgiveness a jakmile najdou to odpuštění are the ones who create a life currently with their disability. A nebo vlastně, když si utvoří ten život i s tím handicapem, co mají, that feels good.
který a cítí to, že to je v pořádku. So they feel sort of like the handicap isn't a handicap anymore. Že vlastně si uvědomí, že ten handicap vlastně není handicapem, But is instead a kind of gift. ale svým způsobem je darem. Then they can turn back with forgiveness. A pak se jsou schopni vrátit a obrátit se k tomu odpuštění. So that's a very long-winded way of me saying that we're backwards with forgiveness. A vlastně to je to, proč jsem schopná říct, že to odpuštění funguje takovýmto způsobem. And I'm sorry, but I've never seen it work for somebody to say, just forgive them. A já jsem jako nikdy jsem neviděla, že někdo říká, hele, odpust mu. And somebody say, oh my God, it's done. Já, jako skvěle funguje, stalo se to. Don't we wish? Jako nepřáli bychom si to. Prosím? I would like to have Já bych teďka dal otázku dalšímu, který se předtím hlásil. There is another one. Nebo cítíte se nenaplněn? You are still on the spot. Yeah, you would like to add something? A víte co, zkuste to pozdržet. No to navazuje. Já to chápu. Yeah, it's Jaroslava, like try to hold it, so it's continuous. Jenom jestli to cítíte jako možný pozdržet. Do you feel it that it's Nebo possible to hold natolik je to for a silný, že to while? nejde pozdržet? Is the Tak to zkuste pozdržet. So try to hold it. Now everyone's curious. A teď jsou všichni zvědaví. Takže co to je? Evidentně je to mezi tebou a tvojí matkou. So evidently it's between you and Ale your vy jste mother. pronikali. Are really endurance. Jiný Thanks to her, you have. něco silného, něco tady. You have something strong in you. A jestli je to mezi tebou a tvojí matkou. If it's between you and your Moje mother. otázka byla, nebo je, zkoušel se si jí na to zeptat. My question is, have you ever tried to ask Proč to her dělala? why she was doing that? Why she behaved like that? Yeah, she denies it. Yeah, ona to odmítá. Ona to popírá. My healing has to be, this is the problem for so many of us that are in dysfunctional or abusive A to je homes. vlastně problém řady těch lidí, kteří prožili vlastně nějaké takovéhle trauma toho ničení, poškozování. You get away and then you have to heal without everyone. Vy vlastně utečete a potřebujete se uzdravit, vlastně nemáte nikoho. My mother's identity, this is the irony, you ready? Ironie toho je vlastně identita mé My matky. mother's whole identity Celá was její motherhood. identita toho materství. So like me saying you are not a good mother to me. Je jako, hele, říkám, mami nebyla s dobrou mámou mě. Like it's reality shattering for my mother. She can't deal with it. A ona s tím není schopna vůbec nějak naložit. Je to vlastně jako ničí to všechno. So she would prefer to turn to me and say your perception of me as a mother was wrong. A ona řekne, hele, promiň, ale tvé vnímání mě jako matky je špatný. I was the best mother. Já jsem byla ta nejlepší máma. I did everything for you. Udělala jsem pro tebe I cokoliv. spent more time with you than most mothers ever spent. Strávila jsem s tebou mnohem víc času než všechny jakékoliv matky se svými dětmi. So and it makes it worse. A to ti ještě udělá horší. So when you're with that type of a A personality, když jsi vlastně máš dočinění s tímto typem healing osobnosti, together doesn't work. vlastně to léčení společně jako moc nefunguje. Like first you have to deal with the trauma itself. Nejprve musíš být jako čili tomu traumu sama o sobě. Then the fact that they invalidate every aspect of it. A vlastně i s tím vším, co tam je jako validně v tom zahrnuto. But I'm hoping that Buddha, if she ever accesses him, A já doufám, že jestliže Buddha, jestli kdy vůbec jako existoval a je, could kick us towards that kind of healing. je nás schopný jako nakopnout a posunout k tomuto způsobu léčení. So, and here's the other thing. A to je ta další věc. If my mother had perceived Kdyby moje máma vnímala, nebo that I was vnímala, getting abused, že mi vlastně bylo ubližováno, or that she was abusing me, a nebo jestli ona mi ubližovala, she would have stopped. ona by to zastavila. The problem with abuse is that the abuser has a different perspective entirely. Ale vlastně je to From ten, the že ten person being pachatel abused. vlastně má úplně jiný pohled na tu věc, než to, kde se to děje. And I keep, in my own practice, not just my own life, I keep running into this over and over and over. A já and vlastně over. ve té své praxi na to narážím stále a znova, neustále. Where it's like you can't take the two people's perspectives and merge them. A vlastně nemůžeš vzít ty dvě velmi odlišné perspektivy, ty pohledy těch lidí a tak jako je spojit. It's a fight over reality. Je to vlastně jako střet těch realit.
And so if you can't even agree on the facts, A jestliže nejsi schopná se shodnout jenom na těch evidentních faktech, then it's two people standing on two sides saying, I'm right, no, I'm right. Jsou ty dva lidi, kteří stojí každý na jedné straně a říkají, já mám pravdu, ne, já mám pravdu, já mám pravdu. Yeah. A tak. Dobrý. Tady se hlásí Honza a vy se tam někdo hlásíte, vidíte? Honza would like to ask. You were speaking about the healing, right? What's the origin of the suffering according to your mind, I think? Ty jsi hovořila o tom léčení, co je vlastně tím původem toho utrpení. Někteří lidé jsou v tom utrpení a já věřím tomu, co se stalo. Not be sure that we can control the events in your reality that it will obviously not happen. A ty věříš tomu, že vlastně jsi schopná to zachytit tak, aby vlastně se to nestalo znovu, aby to utrpení nemohlo nastat. My question again is because that spiritual people kind of, can you control your reality and the events which are coming in your reality? Do you believe that you can or not? Jako věříš tomu, že ty jsi schopná sama jako kontrolovat tu realitu, protože řada těch spirituálních učitelů to takto říká. Yeah. Ano. Okay, But I believe that control, my issue is that we want to control in the first place. A ten můj pohled je vlastně ten pohled té kontroly na prvním místě. Let's call it a trap that people are falling into. Svým způsobem je to pas, do které řada lidí padá. Because you absolutely can get into a vibrational space where you attract to you whatever life you want. A vlastně ty se dostáváš do toho vibračního pole, kdy si přitahuješ to, co v tom životě chceš. I mean, in many ways, the way my life is and on a physical level today is perfect proof of that. A protože svým způsobem můj současný život je fyzikálním vlastně fyzickým důkazem toho, že to tak je. But once you realize you can create your own reality, ale jakmile ty zjistíš, že jsi schopen tvořit svou realitu, you fall into the trap of trying to control reality. Jako spadneš do té pasti toho, že se snažíš tu realitu kontrolovat. Now think about the vibration of control. A vlastně uvědom si vibraci kontroly. What's underneath that is co je fear. Nad tím je strach, pod tím je strach. And so you're a perfect vibrational match. Takže jsi v perfektním souladu vibračním to situations that vibrate at the frequency of fear. Ve frekvenci strachu. So sometimes the people that manifest the worst stuff in their lives takže ty lidi, kteří manifestují ty nejhorší věci na světě, are create your own reality people. Jsou lidi, kteří vlastně tvoří svou vlastní realitu. And then they say, I don't know why. A oni se tají, no já nevím proč. It's because you're trying to control your reality. Protože ty se snažíš kontrolovat svou realitu. So what happens is a natural evolution from I control and create my own reality. Je to vlastně ten přirozený evoluční vývoj z toho já tvořím a kontroluji svou realitu. To I'm going to put myself as close to the state that I can to what I desire. Je vlastně dostat se nejblíž do toho stavu, kdy já jsem nejvíc v souladu s tím, po čem toužím. Whilst simultaneously allowing whatever needs to happen to a simultánně dovolit tomu, že vlastně to, co se má stát, aby se mohlo stát. And in that way you've released resistance to a v tu chvíli vlastně pustíš ten odpor, který by tam mohl být. But to be in that state you have to allow negative stuff. Ale vlastně být v tomto je vlastně musíš umožnit i tomu negativnímu, aby se mohlo dít. In the beginning of your practice, I control my reality is about avoiding negative things. Protože ze začátku jsi šli v tom stavu, že kontroluješ svou realitu, vlastně odmítám, snažíš se zabránit těm negativním věcem. That resistance creates it. A to je vlastně to, co vytváří ten odpor. So one of the main functions of like deep shadow work or pain work. Je to vlastně jeden z těch hlavních důvodů, je vlastně pracovat s těmi stíny a s tou bolestí. Is stopping the resistance. Jako přestat být v tom odporu. And embracing that aspect. A přijmout a obejmout tento přístup. Exactly. Ale to je vlastně tvoření té reality. Look at this group. I love it. This is advanced stuff. On je kvantový fyzik. Yeah, he's quantum physicist, you know. Oh. Ano, tam byla ta ruka. Chtěla zeptat, žiješ v pravdě? Spousta lidí nechce žít v pravdě. A lidem, kteří nechtějí žít v pravdě, vadí lidé, kteří chtějí žít v pravdě. Jak vyrovnáváš nebo jak zpracováváš tu nenávist? Ten konflikt.
Wonderfully. Senzačně. Honestly, I am having a real trouble with it. Upřímně mám s tím dost jako potíží. I'm struggling with that one. Jako bojuju s tím. Because it's damaging so much of my life right now. Protože svým způsobem to dost ničí můj život právě teď. But the best thing that I have done is to decide that I'm only going to have around me the people who I resonate with the most. A je vlastně to, že jsem se rozhodla být obklopená těmi lidmi, kteří nejvíc se mnou rezonují. So the reason that say wouldn't cause me as much pain as it would another person. A je vlastně to, že vlastně mi to nebude způsobovat tolik bolesti jako ty lidé, kteří by jinak mohli. Because I stopped trying to convert people to truth. Protože já jsem přestala jako lidi snažit se vlastně přeměnit to jejich pravdu, dostat je do té pravdy. I decided to just basically stop considering, everyone else in my reality. Přestala jsem zahrnovat do té své reality jako všechny ostatní. And I brought it back home. A vzala jsem si domů to, co? So I said, I'm in so much pain when I'm not in a space of authenticity or truth. Že vlastně mám tolik bolesti, pokud nejsem v té autenticitě a pravdě. That it's not even about them, it's about that I can't live that way. Že to není víc o nich, ale že já nejsem schopna takto žít. And by living that way, my whole space is cleared for only people who can deal with that. A vlastně takto jsem si vyčistila prostor, že vlastně mám tam pouze lidi, které to mají stejně nastavené. Kteří to si s tím vypořádají. By virtue of doing that, I stopped trying to wake people who are unconscious up and just let conscious people come to me. A já vlastně přestala probouzit ty nevědomé lidi, ale dovolila jsem těm vědomým, aby ke mně mohli přicházet. I've got a great buffer, basically. A svým způsobem mám velmi dobrý takový pufrování of okolo sebe. Super conscious people. Jako velmi vědomých lidí kolem sebe. Like the kind of people who call me on my own shit. Jako ty lidi, kteří jsou schopní být sami sebou, když já jsem Which is fun and also not so fun. A což je i není zábavné. But it's so critical. A je to tak jako kritické. Because they act as a bit of a sponge for some of the pain that's thrown my way. A oni vlastně fungují tak trochu jako houba pro to utrpení nebo pro tu bolest. And also, when you put yourself out like I do. A když to máš tak, jak to mám já. You're like a beacon for people who are conscious. Jsi, řekněme, jako slaninka pro ty lidi, které jsou vědomí. I realized the other day that I literally don't interact with people who are unconscious. Like I don't realize they exist half the time. A svým způsobem jako polovinu času vlastně si vůbec neuvědomují, že existují ty nevědomí lidi. Because like look at this group, right? Podívejte se tady na tu skupinku. This is the type of group that I spend my time with in every country I visit. Vlastně v každé zemi já většinu času strávím s takovými lidmi jako vy. So when I end up with somebody who like has never heard of the law of attraction, for example. Jako vlastně málo kdy se setkám s někým, kdo nikdy neslyšel o zákonu přitažlivosti. Or who doesn't understand why self-inquiry is important. A kdo nechápe, jako k čemu sebedotazování vlastně je, nebo proč je tak důležité. It's like an alien species. Jako pro mě to jsou jako mimozemšťani. I'm like, wow. Já si říkám, jo. Fascinating. Není to fascinující? How do you live? Jak žiješ? Nebo jak jsi schopný? So I feel like it's a bigger problem for people who are still trying to be part of society. A svým způsobem si uvědomuji, že to je větší problém pro lidi, kteří se snaží být součástí společnosti. Yeah, like I gave up. Já jsem to vzdala. I was like, it's never gonna happen. So myslela jsem, že se to nikdy nestane. I'm just gonna create my world. Já si vytvořím svůj svět. Let people join who want to join. A dovolím těm lidem, aby se přidali, kdo se přidat chce. Because it's impossible. You know je to what I mean? svým způsobem jako nemožné to mít jinak. It's like speaking Swahili to someone. Jako když někdy hovoří s těmi léčiteli. Yeah. Thank you. Raz, dva ruce. Tak nejdřív byla tahle. Hi. I wanted to ask you, like, after all the experience of abuse and the bad life experience. Já bych se chtěla zeptat po těch všech prožitkých. How did you approach to sex life and love life after all? It's a big deal. Jako je to možná velké téma. I was a little bit different than a lot of women. Já možná jsem byla trochu odlišná než řada žen. And yet very similar to some. A zároveň i velmi podobná jako řada. Where if a girl has been sexualized too early, jestli jako ta holčička vlastně začne mít tu sexualitu příliš brzo. They go this way, which is like I don't want to have anything to do with sex. Buď jdou tímto směrem, jako nechci mít nic dočinění se sexem. Or they go the way that I went. A nebo jdou tím cestou, kterou jsem šla já. Which is it's all I am. A je to prostě jsem.
So what, like, healing for me sexually was about realizing that that was not all of me. A vlastně uvědomit si, že to léčení i skrze tu sexualitu, to vlastně nejsem celé jenom já. And it was about realizing that sex that I was having was not intimacy. A že vlastně ten sex, který jsem prožívala já, není intimita. And when I started to, so I basically left sex out of it. I didn't really think about that. What I thought about was intimacy. A já vlastně ten sex jsem jakoby z toho vyjmula a přemýšlela jsem, vnímala jsem tu intimitu. Which is what I really had a problem with. A s tím mám skutečně problém. So, and I started to work with how to actually develop that connection. A já jsem začala pracovat na tom, jak zprovoznit to, jak rozvinout to spojení. And when I started to see the absence of intimacy with the men that I was having sex with. A když jsem si vlastně uvědomila tu absenci té intimity s muži, se kterými jsem se milovala. That was the first time in my life that I felt used. Když jsem se vlastně poprvé v životě cítila vlastně použita. Because I mean, isn't that messed up as a little kid? Není to trochu getting raped or like prostituted. Jako není to trochu jako zvláštní, že když jako dítě jsi vlastně zneužívána nebo prostituována či znásilněna. You're thinking in your head like this is my value. A ty si vlastně jako mi říkáš, aha, tohle je ta moje hodnota. So letting go of that was about, okay, maybe somebody would like to connect with me for other reasons, not just because of wanting me physically. A vlastně bylo to možná si říct, aha, tak možná někdo se mnou chce být proto, aby to nebylo jenom fyzicky, být ve spojení se mnou. So then the act of sex Takže pak ten asexuální akt, like just a natural progression of intimacy. Je to vlastně jako přirozený rozvoj té intimity. I didn't have to rehabilitate myself to sex because I always loved it. A já vlastně jsem si nějak ten sex nemusela rehabilitovat, protože jsem ho vždycky milovala. It was more I had to pull myself back a little bit from engaging only in that. A bylo to, když jsem se potřeba trochu stáhnout sebe sama, jenom aby to nebylo jenom toto. Yeah. Oh, and then I got a French guy. A pak jsem si seznámila s Francouzem. Which is sexually healing in and of itself. A vlastně to je sexuální léčení samo sobě. Well, it's good. Actually, can I tell a story? Můžu říct příběh? I realize this is... Yes, please. You guys are just in for it with me because I'm kind of an overshare person. Víš, jako já z toho sdílím jako hodně, jsem hodně sdílecí. I'm telling the story publicly because it's já řeknu so ten příběh important. veřejně, protože to je důležité. Everyone gets scared. Všichni se trochu leknou. So, Ale and I. Ale a já tady. When we first got into a relationship, když jsme se poprvé setkali a byli jsme v vztahu, we decided that we were just going to be intimate without sex. My jsme se rozhodli, že budeme mít intimitu bez sexu. We decided to do that for like 6 months. Rozhodli jsme se, že to bude tak 6 měsíců. It lasted like how long? 6 weeks. Vydrželi jsme 6 týdnů. Yeah. But it was conscious, meaning... Ale bylo to vědomé. Meaning, yeah, so there was one day where we looked at each other and it was like, we kind of want to both go there, you know. A my jsme si říkali, hele, takhle už to dál jako se nejde. So we decided consciously to do it, you know, the next night. A my jsme se rozhodli vědomě, že další noc do toho půjdeme. So when we engaged in that situation, I felt what he was capable of in terms of loving someone. A já vlastně jsem v tu chvíli cítila, čeho je schopen, jako řekněme v tom přístupu, jak je schopen milovat. This is partially a function of French men. A to je vlastně svým způsobem je to jako styly Francouz, máte to? But also partially a function of who he is as a person. Ale také to, kým on je. But the French men have not been raised with the idea that they lose any aspect of masculinity. Jako francouzští muži jsou vychováváni, že nestrátí nic, žádný aspekt své mužnosti. By loving something. Jako že někoho milují, je to součást jejich kultury. And so they love with every aspect of their being. Takže oni milují vlastně plnou svou bytostí. Often too much. A často velmi až příliš. And too many people. Yeah. A příliš mnoho lidí. But when I felt that feeling of ale když jsem cítila vlastně ten pocit v něm, the willingness to basically love with every aspect of himself. Vlastně tu vůli milovat celou svou bytostí. I basically felt that there could be a difference between someone making love to you. Jsem vnímala ten rozdíl jako to, že někdo se bude milovat s tebou and having sex. A mít s tebou sex. So this may be really crass what I'm about to say, but a možná, že to bude tak jako dost kontroverzní, co řeknu, ale I'm the kind of girl ale já jsem ten typ holky, who men love to fuck.
který zbožňuje sex, jako miluje sex. Like they want to own it, they want to dominate it, you know? Jako chtějí to vlastně, chtějí jako mít převahu. And so that's the type of sex I was used to. A to je ten typ sexu, kterému jsem byla jako zvyklá. And I was really, so the next morning after the first time I had sex with him. Takže další den ráno, poprvé jsem měla sex s ním. I thought to myself, like, he might be the person who's capable of actually making love to me. A vlastně jsem si uvědomila, že to je člověk, který je mi schopen že se mnou milovat. Which I've never experienced, by the way. A to jsem nikdy předtím jako neprožila. And I was too shy to ask him. A já jsem vlastně byla příliš plachá na to se zeptat. So I got out this piece of paper. Takže vzala jsem kousek papíru. And I wrote on it, like, I want you to make love to me, but like really, like actually make love, you know. A já jsem mu napsala, hele, jsi schopen se mnou pomilovat, skutečně pomilovat. And so he did that. A on to udělal. He actually let himself cry. A on vlastně si dovolil plakat. In the middle of it, and uprostřed. I had to force myself to be in my body. A já jsem si musela jako donutit se zůstat v těle. Because most of us females who are over-sexualized, right? Protože většina z nás žen jsme jako příliš jako sexualizovány. When we're in the act of it, we're actually more engaged in our mental Víc jsme jako v té mentální sféře. So like even though there's a guy there in the room with me, I'm in a fantasy about us. A jako jestliže jsem jako s tím chlápkem v té místnosti, tak já jsem v té fantazii o nás. I'm not there. Já nejsem tu. So I had to basically bring myself into my body, and when já jsem se musela dostat zpátky do těla, zatímco jsme vlastně se milovali. It was a whole different thing. A bylo to velmi odlišné. It was literally like, I mean, it was like two different things. Byly to jako velmi dvě odlišné věci. And so I feel like that, as far as my healing goes, like in the future, I will be telling that story. A já vlastně jsem si říkala tak, jak jsem vnímala tohle svalečení. Jo, v budoucnosti budu říkat ten příběh. Because it was the missing sexual experience. A to byla vlastně ta chybějící sexuální zkušenost pro mě. Of sex being an extension of intimacy. Vlastně, že sex je jenom prodloužení, rozšíření intimity. As opposed to like, you know, a way to try to get there, but you're not really getting there. Jako vlastně to, co vlastně chceš, a vlastně nedostáváš to. Overshare. Tak díly příliš. You guys gotta watch out when you ask me questions, because Měli byste se hlídat, když se mě ptáte na ty otázky. I will tell you the truth. Protože já vám řeknu pravdu. Tam se předtím hlásil někdo nahoře a teď se hlásíš ty. Děkuji. Já chci poděkovat, že tady Teal opět je v Česku. I would like to thank you that you are again in Czech Republic. Protože už v loni si byla důkaz mého záměru a synchronicity. Because also last year you was actually the proof of my synchronicity. Když jsem poprvé před mnoha lety viděla tvé video na YouTube, tak jsem si říkala, ráda bych tě viděla a poznala. Yeah, because years ago when I watched your YouTube videos, like, oh, I would like to meet her, you know, and see her. A chtěla jsem se zeptat, jak jsi povídala, tak jsem se najednou ztratila, chtěla jsem si koupit letenku do Francie. I would like to France. Teď se mi tam spojují dvě otázky, jedna osobní. There are two questions which are actually combining each other. One is personal. A jedna taková civilizační. And I said like one more civil. Jsi říkala, že vlastně nevíš, jestli jsi optimistka nebo pesimistka. Once you said that you don't know if you are optimist or pessimist. Co se týká kolektivního vědomí, civilizace a lidstva. Conscious level of mankind and humanity. A mně se tam spojuje, že já hrozně ráda občas utíkám. And you know, sometimes maybe time to time I like to space out, you know. A prosím o jiný prostor než tady na Zemi. And I'm asking and seeking the other space that only here in the earth, in the Gaia. A občas bojuju sama se sebou. And sometimes I'm fighting with myself. Věříš, že pořád ta civilizace a to kolektivní vědomí, že to dopadne dobře? Do you still believe that we have the happy ending in front of us? On my good days. Ano, když mám dobré dny. Yes. Ano. I consider quitting sometimes. Jako občas zvažuju, jakože končím. On the days where I'm like, we're not ever gonna get anywhere with it. Jako když si říkám, no tak tady to nikam nevede. But when I'm really in my core essence. Ale když jsem vlastně ve své jádrové esenci.
The reason I do this work is because I believe that humanity can. Je to, že vlastně proč dělám svou práci, že věřím, že lidstvo má šanci. And I think a lot of people are ready, but they just don't have the tools. A já věřím tomu, že řada lidí je připravena, jen nemají ty nástroje. So this is part of why, I mean, it's part of why I want to hit the mainstream also. A to je vlastně to, proč chci zasáhnout i ty masy. Is because I want to expose people to those tools. Protože já chci, aby lidi měli přístup k těm nástrojům. Because for so long, right? Protože po tak dlouhou dobu. It's like you have to wake up and then you find your way to people like me or people jako like other musíš se teachers. probudit a vlastně najít tu cestu k těm lidem, třeba jako já nebo další učitelé. Because self-inquiry and self-growth is not mainstream. You know? Protože vlastně to sebedotazování a ten seberozvoj není, dá se říct, není to masovka. But I feel like the beauty of people who are famous and looked up to around the world. Ale vlastně věřím tomu, že ta krása toho být slavní nebo lidé, kteří vlastně jsou takto následováni. Really talking about spiritual stuff. A hovoří-li o té spiritualitě. Or the beauty of there being like a spiritual superstar, so to speak. A nebo jako hovoří-li o té pozice té duchovní superstar. Is that perhaps people who never had access to this kind of information will actually see it. Je vlastně ty lidé, kteří k tomu nemají přístup, tak to vlastně ani nehledají. And have access to the tools. A nemají they have or they don't have. No, they don't have. No, but I want them to. Nemají vlastně přístup k těm nástrojům a chtějí. And I'm actually feeling that tipping point. A já vlastně cítím, že jsme na té hraně. Because I'm in the position now in this line of work where not only me gaining so much fame around the world, but also having so many people who consult me that are super famous. Ale vlastně je tady, nejedná se to jenom o mě, jako protože mám tolik následovníků, anebo že jsem tak slavná, ale je nás víc. There's a lot of them that are waking up. Řada lidí se probouzí. And I feel like it frustrates me for spiritual practice or consciousness to become a trend. Je to vlastně, trochu mě frustruje to, že ta spiritualita, ta duchovno je prostě trendy. But it's at the same time, like, if it can become a trend, perhaps that will be the doorway for some people to really do it. Je to vlastně, říkám si, jestliže to bude jako populárně trendovka, tak v tu chvíli je tam šance toho, že ty lidi to skutečně zatím půjdou. So that's a long-winded way of saying yes, I do believe in the human race. A já vlastně, ano, dá se říct, věřím v lidstvo. I'm also scared to death of the human race. A občas taky jsem z nich vyděšená. Depends on the moment, right? A záleží na situaci, na okamžiku. Well, don't you feel that way too? Necítíte taky tak? It can't be just me. Nemůže to být jenom já. Some days you're like, oh, I love people. A někdy si říká, tyjo, miluju lidi. The next day you're like, the world is screwed. I'm gonna shut the door. Let's go under the covers. Já jako říkám, a ježi, život je posranej, pojďme se schovat. Yeah. So when we have those moments, I feel like it's important for us to just let ourselves have those moments. A jako když ty okamžiky nastanou, dovolme si je. It's okay to not have hope sometimes. A je skvělý, že občas, jako je dobrý být občas i v té beznaději. I feel like if you caretake your hope and you let yourself just feel that way sometimes, then jako dovol si to cítit. You naturally gravitate back towards the aspect of you that has hope. Protože vlastně přirozeně se dostaneš do tou gravitací, do toho pocitu, že naděje je. I did that this morning. A já jsem to tak měla dneska ráno. I had a what am I doing in this line of work moment this morning. A já jsem přesně tohle prožívala dnešní ráno. But I was surrounded by people who know me when I'm in that mode. Ale byla jsem obklopena lidmi, kteří mě znají v tomhletom pocitu, v tomhle módu. And they were like, you're so right to feel the way you feel. A on říká, je úplně v pohodě, že se cítíš tak, jako se cítíš. Anyone who had the amount of pressure that you have would feel that same way. A vlastně kdokoliv, kdo čelí takovému tlaku, jako ty, tak to cítil stejně. Já jsem je dobře vytrénovala. And so then, like, I felt myself turning back towards, okay, actually I do want to do this. A já vlastně jsem cítila, že se začínám tak jako otáčet, jo, tak jo, půjdu do toho dneska. And now I'm here. A teď tu jsem. I didn't quit. A jako nehodila jsem to na hřebík. Uvědomuji si, že nevím, jestli se někdo nehlásí celou dobu tady. Já se koukám tam. I realize, that all the time. I was looking there, somebody there, but I haven't looked like to decide that somebody has a question. Tady někdo se hlásil, nebo tady taková ta sekce, která to... Like there is section they know all, that they... No, it's a group of introverts. To je ta skupina introvertů. To je sekce přísedící. Yeah, it's like just the followers, like... Yes. Tam je otázka? There is a question. I would like to start when Honza ended. Já bych chtěla začít tam, kde ho
to skončil? We're going quantum. Yeah, you said that basically when you go down there and you allow bad things to happen. Ty jsi řekla, že jdeš tam dolů, kde vlastně se můžou dít i ty špatné věci. Then you are out of the control. What I have experienced here, that I started blaming myself that I created that thing. A to, co tam počívám, je vlastně to, že se začnu se obvinovat, že to dovolí. That vibration that I created. Okay, so just so you know. A tak jenom, aby si věděla, a já to jenom dokončím, že vlastně obvinuju sebe sama, že vlastně se viním za to, že to dovolím. There is not one person. Jako není tady jediný člověk, ever met who's into I create my own reality, který vlastně kterého jsem potkal, by řekl, tvořím svou realitu. That doesn't go right there. Který by nešel přesně do tohohle, co popisuješ. You're in the same boat that pretty much everyone's in. Jsi na stejný lodi jako skoro každý. I do that to myself still. Já to sama sobě stále ještě like taky dělám. Still, I'm like, you gotta be kidding me. A říkám si, no ty fakt jako kecáš sama sobě. What you have to realize in that space is that you are never going to create those things consciously. Jako uvědom si, když tom se, že to vlastně nevytváříš vědomě. Kind of, you know, do something with the subconscious thing, so not to create the punishment. Ale já bych jako chtěla zapracovat na to nevědomí, aby jsem vlastně nešla do toho obvinění se. What you need to do is to either surround yourself with people or writing. A vlastně ty se potřebuješ obklopit lidmi nebo řekněme psaním. Where you remind yourself that no one would create that consciously. Když si uvědomí, že nikdo by vědomě vlastně tohle netvořil. Like I have a little bit of an issue even with the fact that we started calling it creation. A já už tak trochu mám jako pochyby i ohledně toho, jako že my to nazýváme tvoření. As a spiritual teacher, we have a choice basically. Jako duchovní učitelé máme volbu. To work with the information that has been provided or to go completely against it. Jako pracovat s těmi informacemi, které máme, nebo jít naproti nim. Sometimes I like to work with it and work with the terms that already exist. A já někdy s tím pracuji a chci pracovat s tím, co jako existuje k dispozici. Because it helps people with the continuity. Protože pomáhá to lidi v té kontinuitě i mezi těmi učiteli. But creation's one of those things that I chose to basically go with because people get what that means. Ale vlastně to tvoření nebo to spolutvoření to je to, proč jsem se rozhodla, že lidi chápou, co tím myslím. But that I hate. Ale já to nesnáším. Because it implies like a conscious form of participation. Protože vlastně je to ta vědomá spolupráce v tom tvoření. When really what's happening is that you are a composite of vibrations. Ale vlastně my jsme jako společnost, nebo my jsme tak skupina těch composition of vibrations. Yeah. My jsme vlastně ten spolek těch vibrací. And the world is an impartial mirror. A vlastně ten svět, to je to naše zrcadlo. And it is literally simply reflecting what's there. A vlastně jenom zrcadlí to, co tam je. There is no fault. Jako není tam chyba, není tam žádné omezení. Nor is there a conscious self that says I want to experience losing someone I love. A vlastně není tam to vědomí, není tam ten vědomý člověk, který ta vědomá část, který říká, chci prožívat to, že ztrácím toho, koho miluji. So the problem is that by even looking at it as a creation. A podíváš se na to z pozice z toho stvořitele. You've missed the fact that it isn't your fault. Jako uniklo ti to, že to není tvoje chyba. So the self-abusive aspect takže vlastně to sebepoškozující část tebe is not aware. Si toho není vědoma. That it's not about fault. Že to není že to není o té chybě. None at all. V žádném případě. So when you get into that punishment state, you have got to remind yourself that this is not about creation, in fact. A když se vlastně za to jako bučuješ, tak si uvědom, že to není o tom tvoření. It is literally that it's just reflected. Je to jenom zrcadlení. Whatever's there. Cokoliv tam je. So when you step in front of your mirror in the morning, a když si stoupneš ráno před zrcadlo, do you call that reflection? Nazýváš to odrazem stvoření? No. Ne. It's just a reflection. Je to jenom odraz. And the mirror is not punishing you. A zrcadlo tě jako netrestá. And the mirror is not saying there's something wrong with you. A zrcadlo tím říká, něco je s tebou blbě. That's crap that we add. A to je vlastně to je ta srágora, co jsme k tomu přidali. So in my life, when I get into that mode, takže v mém životě, když se dostanu do tohohle módu, do téhle nálady, I have the people in my reality remind me that I didn't do this because I chose to. You know jako mám lidi kolem sebe, kteří mi pomohou rozpomenout si, hele, tohle si nestvořila, jako není to, ty jsi si zvolila stvořit. Can I go deeper? Můžu jít ještě hloubš? Yes, please.
Okay. Basically, Stručně řečeno. where was I going with that? 1 second. Dejte mi chvilku. We all get to be present. Okay. Buď byla přítomná. Well, I don't know where I was going to take that. I had a thought and then it left me. Let me think about this. Já jsem měla myšlenku a ta se ztratila, takže dejte mi chvilku si myslet. Obviously, what we all want with our lives, right, is to feel good and have the perfect relationship and have the most amount of money we can have and, you know, fill in the blank, right? Jako evidentně všichni z nás chceme mít perfektní vztahy, úžasný život, spoustu peněz a tak dále. And a být šťastný. It does not matter whether your higher self knew that something would cause your expansion or not. A vlastně nezajímá nás to, jestli to bude vyžadovat to rozšíření se nebo ne. What's critical is to realize that, you know, nobody woke up on day 1 of their life. A důležité je, že nikdo se neprobudí ten den 1 svého života. And said, I have a fabulous idea for my life. Mám úžasnou představu o svém životě. Let's get addicted to drugs at 14. Jako budu závislá ve 14 na drogách. Let's end up on the streets. A skončit na ulici. Let's never be able to get a job. Jako neschopná najít práci. So like when we even use the word creation for that. A když začneme používat pro tohle slovo to tvoření nebo spolutvoření. It's almost a cruelty. Je to vlastně krutost. Because they're not doing it on purpose. Protože oni to nedělají jako s důvodem, nemají proto důvod. It's more like you get around a vibration. Je to tak, že jste okolo nějaké vibrace. Usually very young. Velmi mladí. And you adopt that vibration. A vlastně přijali jsme tu vibraci. That was not intentional. A nebylo to se záměrem, nebylo to záměrné. You didn't say, "Oh, mom's anxious. I want to be anxious too." Takže mamka je nejistá, budu taky se cítit nejistá. It's an adoption that happens at an unconscious level. Je to vlastně to, co přijmeme na té nevědomé úrovni. And because the world functions like a mirror, a protože svět funguje jako to zrcadlo, if you adopt anxiety, jestliže vy vlastně máte tu nejistotu, přijmete ji. Now you're a match to things that vibrate at the same frequency. A vlastně v tu chvíli jste v totožnění nebo přijímáte to zrcadlo z tohoto pohledu. Was that my fault? Byla to moje chyba? Ne. No. So when you get into those moments, you have to have somebody to remind you. A jestliže se do této chvíli dostáváte, tak je potřeba mít kolem sebe lidi, kteří vás rozpomenou. Obviously, you didn't choose it. A hele, promiň, to si nezvolila. Because you wouldn't have. Protože by si to neudělala. So all we get to deal with right now is this is a reflection of something unhealed within me. A to důležité je si říct, ano, tohle je odrazem něčeho, co ve mně není ještě zahojené. And it's not even necessarily that wound is my fault. A neznamená to, že ani to zranění je moje chyba. But it's an opportunity for me to go within that wound. Ale je to příležitost pro mě jít s tím zraněním. And to transmute it so that the reflection changes. A přeměnit to, aby se ten odraz změnil. Perfectly. There is one more video. I just forgot the English word. You know the one you're speaking about, alchemist. This is what I should do with this aspect, or just the method to the goal. Já bych chtěla zmínit, jako nepamatuju si přímo ten titulek toho videa, které jsem viděla, ale hovoříš tam o alchymistovi, takže mám jít víc do tohohle aspektu. It's the completion process. Je to vlastně proces dokončení. No, I'm going to be talking about this for I don't know how many years, but like nevím, kolik let o tom ještě budu hovořit. Every so often, as a teacher, you come up with a process which is like for you, it's part of your. I mean, it feels like your life work. Ale vlastně velmi často, když seš takhle učitel, tak cítíš, že něco je vlastně, co je tvou rolí, co bys měl dělat. And this process that I created, that I'm calling the completion process, is that process. A vlastně ten proces, to, co já nazývám procesem dokončení, je tímto. Je tak? It's a way basically to go find that original wounding. Je to cesta najít to prvotní zranění. And to resolve it so that the reflection in your current life isn't there. A zahojit to, aby ten odraz vlastně tvého současného života už tam nebyl. So that's what to do with it.
A to je to, co s tím udělat. So by eating my own dog food, like takže I said vlastně earlier, tak jak říkám, že jím to šílené jídlo. Whenever I run into an external reflection that's like that, I do the work on myself. A jakmile se setkám s tím odrazem toho něčeho, tak v tu chvíli jdu do té práce s tímto stylem. Going back to childhood, jako jdi zpátky do toho dětství a pracovat na tom. That's how to get out of it. To je to, jak jako cesta ven z toho. It's epic, you guys, I swear. A tak to lidi funguje. No, takže si dáme písničku. So we will have another song. Zjistíme, jak jsme na tom s časem. So let's check někoho, the time. Kdo? Somebody who has a watch. Za 10:07. Za 10:07. 10 to 7. 10 minutes. 15 minutes. Co? Kolik? Za 37. So 37 minutes to 7. It's 6:25, 23. Oh, 50 minutes to 7. Yes. Everybody has different 1 hour to 7. Už to jde pospátku. So I have no idea what's the time actually, you know. Já jsem se chtěl zeptat na takovou věc, kterou píšeš v knížce. So I would like to ask Teal what's in your book. What's in my book? O svém sluchu. Which one? In the sense of your hearing. Sense of hearing. A ty píšeš, You že are writing about that. Slyšíš třeba aury. That you are hearing auras. Oh, yep. A že slyšíš i pohyb litosférických desek that you matky hear země. the sounds of lithospheric and Gaia. Yeah, I hear so many sounds that I guess, see, like, the problem for Já somebody slyším like tolik me zvuků, že vlastně problém je s někým jako já. is that it's a bit of a issue trying to figure out what most people hear Vlastně uvědomit si, co slyší většina lidí versus what I hear. a co slyším já. And usually it's when I'm acting really funky, you know. A když fungují tak, řekněme, dost And legračně. people are kind of scratching their head like, what the fuck is the deal with this girl? A jako když si lidi tak jako škrabou nohami říkají, tyjo, co s tou holkou je? So for example, like I'm hearing tectonic plates. Takže například já slyším tektonické desky. You know how the moon pulls the tide, or a jak like jako, the tides of the ocean, jak right? vlastně i pohyb, jako příliv a odliv oceánu. The gravity of the moon is in fact pulling everything. Vlastně gravitace měsíce má začíní se vším. So you can hear the reaction in the plants. Takže vlastně slyšíte reakci i v rostlinách. And you can hear in the tectonic plates as the gravity of the moon pulls them. A vlastně vnímáte to i v těch tektonických deskách, jak je ovlivňuje gravitace. So in some places in the globe are very loud for me. A některá místa na světě pro mě jsou hodně hlasitý. It's cracking and popping. Takže to je jako praská a tak. I've heard a similar sound to when you step on thick ice, but it cracks kind of. Je to jako když stojíte na vrstvě ledu a ono to praská. But it's like that everywhere. Ale je to jako když je to úplně všude. And the auras, like people are familiar with the fact that auras have a visual look. A jako lidi mají často vnímají, že vlastně aura má ten vizuální vzhled. Patterns and colors and vzorce movement. a barvy a pohyb. But every person also has a sound. Ale každý člověk má také zvuk. So like if I went blind, I could be near him and know that it was him. Kdybych jako byla slepá a budu v blízkosti jej, tak ho uslyším. Vlastně budu vědět, že to je on. Yeah. And I also get to hear when people's energies interact with each other. A vlastně slyším, když interakce lidí vlastně jsou v interakci, energie. But then as you can imagine, it gets really uncomfortable because of how much denial people are in. Protože vlastně je to taky dost nepohodlný, že řada lidí to vlastně hodně popírá. Because for example, say that just for fun, I don't hate you, I love you. But I didn't hear you now. I don't hate him, but I love him. You should know that. Jako já jako chtěla bych ti říct, že tě jako mám ráda, než že tě nesnáším. But let's just pretend ale pojďme that I didn't like you. Že tě nemám ráda. Our vibrations would have an instant repelling type of a sound. A vlastně, že jako v tu chvíli by ty naše vibrace by měly ten odpuzující efekt, zvuk. Very unpleasant sound. A je to velmi nepříjemný zvuk. But like a lot of people say, no, I like them, I'm fine with them, it's wonderful. A řada lidí říká, já ho mám rád, jsem s ním úplně v pohodě. And I'm watching that. A já to vidím, ale dělím to úplně. Or else people say, I like them as a friend. A já říkám, já je mám rád jako kamarády. But their energy is like flowing a with each jejich other. energie vlastně takhle mezi sebou. And it starts to sound symphonic. A vlastně začne znít to symfonicky. And in fact the people start to bring themselves into more of a coherence pattern. A vlastně lidi se dostávají do toho koherentního vzorce.
And like crickets, another thing is crickets. A jako cricket. I'm just going off of what normal people have, like normal people, whatever that is. Jako řekněme, normální lidi, to znamená cokoliv normální. Have told me about what they perceive versus me. Je vlastně to, co oni vnímají, když jsou se mnou. So what's so fascinating about crickets? Co je vlastně co tak fascinující na cricketu? If all you hear is like the third dimensional aspect of a cricket sound. Je vlastně, že to slyšíte ten třídimenzionální zvuk. What you don't know is that they're actually sounding. A vlastně, že nevnímáte, že to je vlastně zvučení. So like to the average person, a cricket sounds like takže průměrný člověk slyší tak ču ču ču. To someone who's able to perceive more than just that, it's like a choir. A pro někoho, kdo má větší to vnímání, tak to slyší takto. So it's so beautiful actually that sometimes when I'm walking outside in the crickets, a je to jako velmi krásné, když já se venku takhle procházím. Just the sound of it is affecting all of the energy field around. Že vlastně, že ten zvuk vlastně ovlivňuje celkou energii toho všeho kolem. It's like angels. They're creating to this jako anděle, collective coherence pattern. Které vlastně vytváří ty koherentní vzorce. And it gets very hard for me to like even have a conversation. A někdy je velmi obtížné vést jenom rozhovor. The same way that it would be hard to have a conversation when you walk into a beautiful choir song. A když vlastně vstoupíte do té překrásné písně. Hele, a máš nějaký vysvětlení, proč praská zem, protože velice často teď zrovna byla praskne zem, propadne se auto, obrovská rána se ozve, zmizí autobus. Car is just disappear or bus disappear. Do you have some explanation for it? Teďka v posledních letech se pořád otvírá zem. Is it something like the Gaia is opening, you know? Like, can you say something about it? Okay, so takže whenever there's a shift in collective consciousness, když je tam posun vlastně v tom kolektivním vědomí, it also comes in conjunction with a shift in all that is. Je to v souladu vlastně s tím posunem toho všeho, co jest. You experience this just in your own individual life relative to people in your life. My to vlastně vnímáme v tom svém vlastním individuálním příběhu a to, co se nás dotýká. Where if one of you shifts, everybody else has to shift to stay a match. Ale jestliže vlastně vy se posunujete, tak všichni musí reagovat na tu vaši změnu, aby tam zůstali. And so it's like a law of attraction. You're going to see mankind become conscious. Je to jako zákon přitažlivosti. Lidstvo vlastně se zvědomuje. At the same time as Gaia increases in frequency. A zároveň jak Gaia zvedá frekvenci. At the same time as the rest of the solar system comes into alignment. A současně ten solární systém se dává do souladu. Bam, bam, bam. A je to tak jako propojené. So at this particular juncture in time, the Earth itself is coming into a higher frequency. A vlastně je to ten soulad toho, že ta země se dostává do vyšší frekvence. And it's forcing mankind to keep up. A vlastně nutí toto lidstvo, aby jako zrychlo, aby drželo krok. And it's like it's a self-healing process. A je to sebeléčivý proces i pro zemi. Most of us want to see the earth as injured or weak. A řada z nás by ráda viděla zemi jako slabou a zraněnou. Because we identify with the earth. Protože s tou se stotožňujeme. So we love to project those things onto a my bychom ji rádi jako do země tohleto projektovali. But when you connect with Gaia, she is not crying. Ale když se spojíte se zemí, tak země nebrečí. Like kind of like a goddess, Gaia is like, this is what I am. A země, ta bohyně říká, a touhle jsem. And so what we're watching is because humanity right now, by virtue of what we're doing on the earth, a vlastně to lidstvo vlastně a to, co tady vlastně děláme na zemi, we're like a little bit of a cold that the earth has. We are a little bit like a cold, like not a bad sickness, just like a cold. Jakože máme jenom rýmu. And so what you're watching is the earth is just going into healing. It's like it's purifying itself. Ta země se léčí a vlastně čistí se. And you can look at this actually highly symbolically. A můžeme se na to podívat velmi jako symbolicky. In the, the global warming is like the fever. A vlastně to globální oteplování, řekněme, že je to horečka. And the earthquakes are like the shivering you get with it. A vlastně zemětřesení je to, že když máte ty třesy, když máte při horečce. And the sweating is like the flooding. A to pocení je vlastně potopa. And it's trying to bring all the aspects of itself, including us. She sees us as an aspect of herself. A ona nás vidí jako součást sebe sama, takže nás zahrnuje do toho sebeléčení. She's trying to bring that back into balance. A ona se to snaží nést zpátky do rovnováhy. But in order for her to do that and for humankind to survive that process. A proto, aby ona to mohla udělat a my jako lidstvo jsme přežili, we have to get on board with that.
Musíme jako skočit na palubu s tím. Become conscious of the impact. Být vědomí těch svých důsledků, těch činů. You know, etc. A tak dále. So we can stay matched to that shifting. Tak, aby jsme se byli v souladu, vlastně dorovnávali ten posun. So throughout history, it's like everybody predicts apocalypse at some point. Everybody predicts what? Apocalypse. Like jako všichni předpovídají nějakou apokalypsu, katastrofu. Yeah, everybody says this is the biggest change we've ever seen. A říkají, right? To je ta největší změna, co jsme jako kdy viděli. But having lived through a lot of those, ale jestliže jste jich prožili řadu, we quite literally are in the fastest time of change I've ever seen. A vlastně my jsme v součástí jako ty nejrychlejší změny, co jsem kdy viděla. I mean, at this point, it takes somebody who's pretty unconscious. A jako řekněme někoho, kdo je velmi nevědomý. To not feel that. Jako musí být někdo velmi nevědomý, aby to vůbec necítil. Like time is speeding up. Že čas se zrychluje. That buffer time between thought and manifestation is getting smaller. Že vlastně ten okamžik mezi myšlenkou a realizací, zmotněním se zmenšuje. The things you grabbed onto no longer work to grab onto. Že vlastně to, čeho se držíte, už dávno nefunguje. We are being thrown into a process where we have to figure out. A my jsme byli vhozeni do toho procesu, kde je potřeba fakt zamakat a jít s tím. And to be completely honest with you. A abych byla s vámi velmi jako skutečně upřímná. Consciousness is no longer a luxury for our race. Řekněme vědomí nebo uvědomění není už jako luxusem lidské rasy. It's a necessity. Je to jako nezbytnost. And so consider this Earth's nudge. Wake up. Jo, ale jako všimni si toho a prober se, nebo proberte se. Je 7. It's 7 o'clock. Aha. Tady teďka je to otázka na Teal, protože ona žádala, nebo so there is a question for you, její lidé your people asked. My people? Yes, your people asked. You're right. Říkal, že máš ve zvyku, když druhý den máš workshop. So if you have next day, if you have a workshop, že chceš být na hotelu that you would like 8 hodin večer, den 8 o'clock in the hotel. So now it's 7 o'clock and tomorrow we have a workshop, so you'd like to be in the hotel at 8. So. Yes. Takže můžeme se tvářit, že je 6. So can we try to pretend it's 6 o'clock? I don't get it. Já to nechápu teďkon. So, no, jestli jako je pro tebe už těch 7. So if it's for you like 7 o'clock and we are ending, or if we can pretend that it's 6 o'clock and still keep going. I will. Je taky posun. 16 minutes. You know what feels in alignment is 16 minutes. Jako řekněme osvícení během 16 minut. Yes. You threw numbers at me. I'm scared of numbers. Hele, ty na mě házíš jako čísla, mě čísla dost děsej. That's why I'm marrying an engineer, so I don't ever have to do it again. A to je to, proč si beru brát inženýra, abych se o to nemusela starat. Prosím tě, takhle, já se tě ptám, jestli chceš skončit teda, nebo ještě pokračovat. I would like to ask if you would like to end talk, to have this talk, or you would like to keep going. 16 minutes. Dáme 16 minut. 16 minutes. Tak. Like 16 chapel. Tak. Ano, tady je otázka. Já jsem se chtěl zeptat, ta práce s těmi vězni. Takže prosím vás, teďka jenom trošku zrychlíme, jo? Let's speed up. There is a question to work with the prisoners. Ta práce s těmi vězni. Jestli pracuješ jenom s vězni, nebo taky s bachaři? So o to vůbec někdo požádal z těch bachařů? So if you are working only with the prisoners or the guards there as well? Oh God. Myslím, že to dost často potřeba. Okay, so here's the thing. Takže right now the guards don't think they have a problem. Protože ty strážci si nemyslí, že mají problém. But they're worse. Ale oni jsou na tom hůř. That's the reason I'm asking for that if somebody asks you from the guards. Yeah, no, not yet. Ne, ještě ne. However, ale nicméně, when I create my jail alternatives, jako když vytvářím ty alternativy toho vězení, jako má centra, it will be a requirement. Bylo by to vyžadováno. I am not going to allow anyone to work there that is not going to engage in this kind of process work. Jako vlastně nedovolím tam vstoupit nikomu, kdo by nebyl součástí toho procesu. Jasný, takže další otázka. So next question. Tamhle, ruka. So there. Jak se teda projevovala Teal, když byla malá holčička a měla ty problémy společenský, co teda vlastně dělala? How you were behaving as a child? Supernatural power. How was your normal behavior as a girl? Well, I was talking to, so like I'd walk up to my teachers, for example, and start having conversations from their dead relatives. Takže já jsem probouzela své učitele a měla jsem rozhovory s jejími mrtvými předky.
I would, you know, I'd walk up to people and be like, "You're all green." A já jsem probouzela, říká, jsi celá I'd zelená. be like pulling at their energy field with my hands. A já vlastně jsem jako se dotýká toho jejich pole a I wore hoods obsessively. A jako nosila jsem kapuce. To try to shut out all of the like auditory. Abych jako si vytěsnila ty zvuky všechny. Oh God, what else? A co dál? I couldn't sleep when I was outside of like a contained area, so jako like not in a jsem bed. spát, jako pokud jsem neměla to bezpečný prostor. I would sleep underneath my bed jako spala instead. jsem pod postelí. How else? Like there would be a lot of poltergeistic stuff that would be happening. Bylo tam hodně duchů, kteří okolo mě byli, když jsem byla mladší. So like, you know, my mother, for example, has this memory where she was Mamka má nursing me, kdy mě kojila a the window burst. A to okno se otevřelo. Nothing hit it, just to jenom tak buchlo. And so that was creepy. You know, a to bylo takový jako dost divoký. And then, you know, I was real sensitive to foods. Byla jsem velmi citlivá na jídlo. So from day one, no meat. Jako řekla jsem, žádný maso. Just don't even, I would spit it across the room. Já jsem to plivala a... And like if people cooked food and I didn't like their energy, I wouldn't touch it, you know. Jestliže lidi uvařilo jídlo a já jsem neměla jsem rád tu jejich energii, nedotkla jsem se toho. I could only deal with certain fabrics. Jako nosila jsem jenom určitý látky, materiály. Like, I could go on forever. This list is insane. Jako je tam dlouhý seznam. I would like to ask you about the water. Okay. Já bych se chtěla zeptat na vodu, nebo ty se chceš zeptat? Just one thing about this energy of the people. Yeah, how to deal with that. Yeah, at the moment, when somebody here is like, I don't know what you feel, but I feel like I just walk, I'm book shopping, and then like half of my body starts burning, and I have to like heal myself and go out to the park like for the next 3 hours. Já bych si chtěla zeptat na to, jak vlastně reaguješ na to, když jsou tam lidi, kteří ti nejsou pro té úplně OK. Já třeba jdu do obchodu, nakupuju v knihkupectví, najednou půlka mýho těla tak jako zmrzne a já pak se 3 hodiny dávám dohromady. Řekla jsem to stručně, no. Fantastická rychlost překladu. Máme jenom 16 minut, omlouvám se. Nothing I ever did to protect myself from that worked. Vlastně nic, co jsem udělala, mě neochránila od toho světa. So it occurred to me one day that maybe it's not working because it's not supposed to. Takže jednoho jsem si řekla, asi to nefunguje, protože to nemá fungovat. So what it was I had to change my attitude from I'm not capable. Já jsem musela změnit ten svůj přístup, ne, že toho nejsem schopná. Of dealing with that energy to. Jako vyrovnat se s tou energií. Actually, that's part of my work here. Ale že je to součást té mé práce tu. So when I feel that energy, sometimes I like to like look around to see whether I'm pulling it in from anywhere. A jako občas se tak jako rozlídnu, jestli to odněkud natahuju. But most of the time I treat it as if it's mine. A velmi často k tomu přistupuji k tomu, jako že je to součást mě. In alignment with the idea that we are all one. Jako máme-li tu představu, že jsme v jednotě, že všichni jsme jedno. Even if it's a wound of someone else's in my environment, it's a wound of mine. Jestliže je to zranění někoho, kde v mém prostředí, je to zranění mé. So I bring it in and I deal with it as if it's mine. A já vlastně vnesu to svoje a přistupuji k tomu, jako že to je moje. And what I usually notice is the other person changes. A vlastně uvědomím si, že ten druhý se promění. It's not yours when you ale ty víš, že to není tvoje, když... Můžeš to říct, nebo ne? Sometimes. Někdy jo. Sometimes not. A někdy ne. But when this has become a problem in my life since I've done this public work. A vlastně tohle je ten problém, jakmile jsem začala dělat tu práci s veřejností. Because it's much more necessary for me to clear the space from those types of people. Jako je důležité pro mě vyčistit ten prostor od těhohle druhu lidí. So that I can hold the space for a room like this. Abych vlastně byla schopná udržet ten prostor třeba takovéhoto místa. So I've been more careful about creating a kind of sanctuary and being deliberate about when I go out and interact with that. A vlastně jako velmi vědomě přistupuji k tomu, když jsem v té izolovanosti, kterou potřebuji, a kdy vědomě jdu ven a činí vlastně jsem v interakci s tím, co je. Just so you know, this is a huge problem. Most empaths a ty víš, jako abys jenom věděla, že tohle se týká spousty lidí, které mají tyto schopnosti. Are super codependent. A nebo být jako velmi, velmi závislá. And so essentially what they do is self-sacrifice over and over again. Je to vlastně jako sebeobětování zas a zas. It's like your hearts are so big and so loving that you just want to include everybody. Že vlastně to tvé srdce je tak veliké, že chceš obsáhnout a pojmout do něj všechny. Even people who are not healthy to have around. A i lidi, kteří nejsou zdraví.
okolo tebe. What I had to do is get really deliberate about creating a space that's very deliberate in terms of the people that I have around me. A je vlastně velmi důležité vytvořit si ten prostor těch lidí, které chci, abych tam jako měla, ta místa a ty věci. So that I could choose to go outside that cocoon and interact with those types of people. Abych mohla jít ven a být v interakci s tímto druhem lidí. And then come back into that sanctuary. A vrátit se vlastně do toho mého bezpečného prostoru. And that's important for empaths, very important. A to je velmi důležité pro nás. So like, I know when I walk out the door and I go to a workshop like this. A když vlastně vyjdu ven ze dveří a jdu na takovýhle workshop. That I've got to be in the mode of transmuting energies. Abych vlastně byla v tom módu vlastně ten transmise těch energií. But then there's a place where that ends. A budu vědět, že prostě kdy to skončí. And I go back to whatever restores me. A vrátím se tam, kde vlastně se znovu jako obnovím. But you don't open the door for that sanctuary to people who are going to draw on that energy. Ale není to tak, že otevřeš ten svůj prostor, ten svůj krásný azyl pro tento druh lidí. Which is the real problem. Který to by byl fakt problém. Jenom, že se zeptám, pracuješ s neslyšícími? Are you working with the people who doesn't hear? With deaf people? Yeah. Ano. Yeah, it's my favorite. I mean, I dated a deaf guy for 2 years. A já jsem jako randila s klukem, který byl hluchý 2 roky. I find them to be usually the most adapted energy. A vlastně oni mají jako velmi, velmi vyvinuté schopnosti. I mean, it goes without saying that if you deprive one sense, jako jestliže oni nemají jeden ten smysl, the other ones become hypersensitive. A ty ostatní jsou jako velmi, velmi citlivé. This is actually the real reason why most people interact with spiritual stuff at nighttime. A to je vlastně to, proč řada lidí vlastně je v tom duchovnu zejména v noci. Because most of us are super dominant in terms of our eyes. Protože my jsme tak jako predominantní v těch svých očích, ve zraku. Our eyes are so focused on like physical, tangible things. A ty oči jsou vlastně na ty jako na ty evidentní věci. That we ignore everything else in the quantum field. Že vlastně jako ignorujeme všechno ostatní v tom kvantovém poli. So night comes in, our senses are prohibited, Takže náš ten hlavní smysl je omezen. And we become much more sensitive to what's actually been there all day long. A najednou začneme být mnohem vnímavější to, co k tomu bylo k dispozici vůbec celý den. So deaf people, takže super fun to work with. Je úplně skvělý s nimi pracovat. I like to play with them. A já si s nimi ráda hraju. Because like you can walk up behind them and they know it. A protože ty můžeš jít jim za a oni to prostě vědí. Yeah. And they're intimate. A oni jsou jako v té blízkosti. Because they have to look at you to talk to you. Protože musí se na té podívat, když s tebou chtějí hovořit. Which is something most people who are hearing can't do. A vlastně to je to, co většinou z nás jestliže slyší, jako to nejsou schopni dělat. So they're actually better at intimacy, a lot of them. A vlastně mnohem z nich je mnohem lepší i v té intimitě. A víš, co dělají, když se hádají? A what they do when they are arguing? They're very loud. Jsou velmi hlasití. Otočí se k sobě zády. They turn back to each other. A je to. And that's it, you know. To mě na nich baví, to jsem se ptal právě. That's what I like about them. Jak řeší hádku, a oni říkají, otočím se zády a je to. How do they solve some argument? We just turn back to each other, you know. We don't face each other. Je. Tady se hlásí. Počkej, tam se hlásil někdo dřív. Somebody. Ano, vy jste to byl. Poprosím veľmi stručne, ako vnímaš úlohu mužských a ženských energií v kontexte... To stručne. How do you briefly like consider like the masculine and feminine energy? V kontexte čistenia planety a vzťahov. In the cleansing and purification of the planet. Very briefly. Tak to už asi necháme na příště. Co vy na to? No. Please. Počkejte. Máte rádi tu Teal? Do you like Teal, you know? No tak. Let's go home or... Wait. On the way to the hotel, we can follow you. How do we perceive masculine and feminine energies? In the purification of Gaia, in the planet, in the process, like... Oh, like as it applies to the earth? Yes, it's placed in the earth. Well, I'm watching... What am I watching relative to man and woman? I mean, what I'm watching is polarities are starting to get less extreme. Já vlastně vnímám, že ty polarity jsou už méně extrémní. So like, within the planet Earth.
na planetě Zemi. The relationship between victim and predator is getting a little že řekněme, že ty vztahy mezi obětí a tím kořistí a tím lovcem jako se snižují. So as females and males are getting more balanced in their relationships. A že vlastně muži a ženy se vyrovnávají, jsou větší harmonii ve svých vztazích. I'm watching more harmony in all polarities. A vlastně vidím více harmonie ve všech těch polaritách. But to tell you the honest truth, I haven't really put a lot of thought into how the gender aspect of jako řeknu to, že jsem se moc jako nevzajímala tou genderovou otázkou, tak to prostě je. Is playing into this healing that Gaia is going through. A jestli to hraje nějakou jako roli v tom léčení Gai. It didn't really occur to me because a já jsem se tím moc nezabývala. So much of my focus is on healing of the energy body or the emotional protože body. Já se vlastně zajímám zejména o to energetické a emoční léčení toho těla. Which is not about man or woman. A to není to nemá nic dočinění s muži nebo ženami, tam to nerozlišuje. Maybe I'll put more thought into it. Možná se zatím na to podívám víc. 16 minut. 6 minut.